vlastně právě vložila do role Boha, tak se nediv, že jsem se rozpovídal. Žádný večírek, který na New Yorkském mrakodrapu, kde bych nebyl pozván. V prostředí, kdy se všichni dotýkají jazykama. My chceme, aby to bylo, aby se všichni nedotýkali jazykama, rozumíš? Já chci, když někdo mě vidí nahatýho. Já mám teď třeba celkem dobrou náladu, když se s někým líbám, nebo když vidím něčí prsa. Já jsem se na to, fakt těšil a splňuje to moje nároky na páteční večer. Tomáši, teď od tebe potřebuju radu, kterou řeším se svými vrstevníkami. Spořit na důchod nebo se spolehnout na důchodové pojištění? Hele, spořit na důchod, pochopitelně, jako opravdu člověk... Dožiju se důchodu? Dožiješ a budeš žít v důchodu mnohem díl, než si myslíš. Když si vlastně vemeš, že půlku svého života seš neproduktivní, ty vlastně půlku svého průměrní, nebo takhle, průměrný člověk, moderní, pracuje jenom půlku svého života. Jo, řekněme do nějakých 20, 25, dneska je člověk na vysoké škole a v 70, do 80, do 90 seš v důchodu, to znamená, to máš 20 let na konci, 45 let seš vlastně jako neproduktivní, nebo přijímáš od té společnosti. A od těch 25 do těch 70 třeba pracuješ, takže to je jako skoro jedna ku jedný. Proto ty daně musí být vždycky plus minus takhle veliký, protože já se jakoby sám, i kdybychom tady měli nulový stát a jenom by to byl jako transferový mechanismus, tak by ty daně stejně takhle vysoký být měly, protože někdo se o tebe stará, nebo ten stát se o tebe stará. Mládí dává ti zdravotnictví, školství, ochranu, transport, já nevím co všechno ještě, a to samý vlastně v důchodu. Takže důchodové pojištění ano a plus spořit na důchod. Ten stát je dělaný tak, protože ty jako nemůžeš dost dobře spořit na svůj důchod, protože nevíš, jak dlouho se dožiješ. Jo, takže i kdyby si třeba teď měla milion... No nebo protože mám málo peněz. Ne, kdyby si měla, řekněme, že půjdeš do důchodu v 70, řekněme. A teď máš milion naspořený, což je hodně peněz. Ale jak si rozpočteš, kolik můžeš utratit měsíčně, aby ti nezůstalo půl milionu po tom, co zemřeš zbytečně? Tak když mám brokovnici, tak... No ne, ale tady jde o to, že ty nevíš, jak dlouho budeš naživu, jo? Takže ty si třeba no řekneš, vím, že budeš naživu... No vím, když mám brokovnici. No ne, když budeš, ale přirozeně, biologicky, jo? Třeba budeš naživu 10 let, to znamená, že každý rok můžeš utratit 100 tisíc, to znamená, že měsíčně nějakých... kolik? 12. No ale co, když se dožiješ, ne 10 let, ale 12 let? Když už jako pojištění, no tak proto tam je to pojištění. To jako musí být pojištěný, už jenom kvůli tomu, že by vlastně bylo velice iracionální to neudělat. No, takže takhle to dělá, tohle se za vás dělá stát. Tam nějaký minimální, to je jenom na to, abyste přežili. Aby vlastně nemuseli tady žebrat a abychom nemuseli. Zbytek by si člověk měl naspořit, takže to ať si každý spočte, kolik chce být měsíců v důchodu a kolik by měl spořit teď. To není zase tak těžká matematika, to je úplně jednoduchý. No a plus, a to je moje taková osobní rada, nebuď celý život debil. Protože jako když budeš celý život debil, nebudou tě mít rádi tvoje děti, tvoje kamarádi, tvoje manželka, tvůj manžel, lidi kolem tebe zjistí, že si všechno v životě dělá jenom pro svůj vlastní užitek a účel a že si na ně řval a byl nepříjemný, když to šlo, tak se pak nediv, že tě nikdo nebude v důchodu navštěvovat. Kdež to srovnej to s tím, když seš celý život na lidi milej, což tě mimochodem nic jakoby nestojí, když to řeknu úplně blbě ekonomicky. Lidem spíš řekneš pozitivní věc než negativní, svoje děti se s ním nechováš jak kretén z pozice poloboha, ale jako jejich prostě partner, který se mi snaží v tom životě poradit, což ve skutečnosti seš, tak pak budeš mít důchod úplně krásný, protože se o tyhle lidi o tebe postarají. Takže to je taková moje trojrada. Pro úplný debily, který se jako nenašetří a na všechny šaru, tak je tady ten minimální důchod. Plus lidi, co si k tomu ještě jsou dost jako možný si něco přispořit. A nebejt debil. Teďkom, prosím vás, ale to neznělo tak, jakože za komunismu to bylo jinak, jako za komunismu to nešlo. Teď já jsem se nechtěl jako dotknout současných důchodců, ten režim byl jiný. Ale dneska ten státní důchodový první pilíř je dělaný tak, aby na tom ten důchodce za všech podmínek přežil, i když nemá kolem sebe jedinýho člověka, který se o něj stará. Steven Pinker a spol razí myšlenku, že se nám žije lépe. Že jsme bohatší, máme víc času, žijeme déle. Já s tím mám vždycky trošku problém, protože kdyby se počítala kvalita života, kdyby se počítala duchovní rovina, kdyby se počítala to, jak kvalitně trávíme ten volný čas, jestli děláme něco pro sebe,
tak bychom možná zjistili, že to není tak růžový. Jo, a teď se právě dostáváme k tomu, o čem jsme se bavili před zhruba půl hodinou. Jakým způsobem chceš měřit kvalitu života? A počkej, a když se ti to povede, tak já teď potřebuji, aby si udělala sondu 6000 let nazpátek. No, já to chápu, že je to vždycky... Tak, takže se dostáváme do oblasti dojmu. Právě proto říkám, že v podstatě to se nedá změřit. Tak, takže to pojďme jakoby psychologicky... Já vlastně nevím, jestli teď jsi šťastná, nebo jestli jsi smutná vevnitř. Já, a ty to nevíš o mně. Já nemám žádný způsob, jak to zjistit často ani u sebe. Já mám teď třeba celkem dobrou náladu. Já jsem se na to fakt těšil a splňuje to moje nároky na páteční večer, protože je to fakt zajímavý to povídání s tebou. Opravdu ti za to děkuju. Ale kdyby se mě zeptala, abych to dal na škále od 0 ke 100, nebo abych to porovnal, jestli jsem byl šťastnější, když jsem, já nevím co, ráno stával a dával jsem si studenou sprchu, tak možná řeknu, že jsem šťastnější, ale kdyby jsi mě řekla okolik, tak já ti nejsem schopný říct, že o 12%, rozumíš? A proto se dostáváme do hájemství jako neměřitelných a nikdy nebudeme. I kdybychom teď vymysleli dokonalý měřítko vnitřního štěstí, a ty si použila kvalitu života, co tam bylo další? No, jaká se duchovní rovina. Duchovní rovina, další věc, kterou nejde měřit, co dál. Dřív jsme četli, zabývali se nějakým, já nevím. Počkej, dřív jsme nečetli, teda jo, čteme posledních 300 let, mimochodem. Ano, dobře. Jo, by the way. A dneska čteme víc, dnešní děti, mimochodem, čtou víc, než jsme četli my. Víš proč? Proč? Tak čtou maximálně statusy na Instagramu. No, ale čtou. Oni čtou celý den. No a bavíme se právě o té kvalitě toho, co čteme. No dobře, čteme, takže kvalita, OK, tak ale já ti chci ukázat, čas. Že ty mi dáváš 3 neměřitelné kategorie. Kvalita života, duchovní stránka. Kdyby se to dalo změřit, co bys mi zjistili? Tak to stejně nezměříme, před jak se měli lidi za doby Budhy nebo Ježíše. A kolik procent lidí si vůbec mohlo dovolit tenhle ten dotazník jako napsat. Takže já s Pinkrem byť s ním jako mnoha jiných věcí nesouhlasím. A je to teda geniální myslitel. Já se nejradši inspiruju lidma, který dobře přemýšlej, ale nesouhlasím s nima. A vím to. Třeba jedna z měřitelných věcí, která by se dala říct na podporu tvýho argumentu, je počet sebevražd. Jo, že teď máme větší počet sebevražd. Ale já zase nevím, to podobně bude pravda. To si myslím, že jo, ty statistiky nesahají moc daleko. Takže pokud se, nebo... Vím, že statisticky u dětí zvyšil počet sebevražd. Za posledních ale třeba 60 let. No, za posledních 10 let. No tak vidíš, takže my nemáme způsob, jak to srovnat, jak se cítilo dítě před 500 lety. Takže jediné, co můžeme srovnat, jsou věci typu třeba délka dožití. To víme. To víme, že lidi se dožívali půlku toho, co se dožíváme dneska. Takže pokud jako život... Jo, ale to o kvalitě... Ne, já jsem neřekl o kvalitě ani slovo. Ale tu jsme se teď právě shodli, že nemůžeme měřit. Ano. A teď mi řekni, anebo pojďme zkusit měřit kvalitu života člověka, který nedokáže číst, který se nedokáže vzdálit od své vesnice víc než jednou, dvakrát do města, který zná 3 lidi kolem sebe, který neví nic o Platónovi, nic o filozofii, musí být Švec, protože jeho táta byl Švec a umře na nějakou dementní nemoc, kterou dneska dokážeme léčit 32, ale ne předtím, než mu zemřou 2 jeho vlastní děti. Myslíš, že tenhle člověk měl, jakoby, že by si vybral tenhle život před naším? No, promiň. Ale tím jsme promiň. Začali. Počkej, že to počkej, mám dobrý test, jak by se to dalo změřit. Budeme mimikovat lidem, že můžou žít tak, jako lidi žili za středověku. Ze všem všudy. Tenkrát to nemohli udělat. Dneska můžeme vzít třeba tebe nebo někoho, kdo si to hodně myslí a zavřít na nějakou chalupku, kde jim dopřejeme stejnou úroveň luxusu, jako měla průměrná středověká vesnická rodina. To znamená, na podzim nevíš, že se ti přežijou všechny děti, protože máš prostě 3 pytle obilí a jestli bude dlouhá zima a ty potřebuješ furt, to musí být hrozný. Ty potřebuješ nesníst všechno obilí, protože potřebuješ něco zasít. Takže ty máš doma, ty sedíš doma na jídle, ale musíš nechat umřít buď to sebe, nebo svoje dítě, nebo svoje manželku. Když necháš umřít sebe, tak ty děti nepřežijou vůbec. Takže ty musíš zvolit nějaký svý dítě v téhle situaci, který jako vlastně jako odepíšeš, aby si mohl zasít. Tak jako jestli tohle srovnáváme ze stresem, že pozdě odezdáš projekt na deadline, nebo že v městě je moc smogu, tak si myslím, že bych si spíš vybral to město s tím smogem, než tu. Jako já neříkám, že ten život nebyl hlubší, ale já zase jako tohle to nemůžu srovnat. Ale všechny měřitelné věci, proto taky komunismus s kapitalismem se těžko srovnává, protože v kapitalismu můžeš udělat komunistický experiment. Jestli chceš, tak se můžeme odstěhovat, nebo já neseženeme nějakou tlupu nadšenců,
a založíme si tady nějaký kibuc a tam nebudeme používat ani peníze. Nemůžeme, nemusíme zakládat, stačí jet do Izraele. Stačí jet do Izraele. Jo, takže málo lidí se dneska rozhoduje žít ve středověkém způsobu společnosti. Když to kdyby ve středověku existoval to máme způsob... počítačový hry. Cože? Na to máme český počítačový hry. Na to máme český počítačový hry, který ale jdou vypnout a který ti z toho středověku vytáhnou to nejlepší, to je to dobrodružství, ale už pomlčí o tom, že ti byla furt zima a furt hlad. Dneska natáčíme Real Talk v Miners Coffee. Majitelé úspěšně otevřeli už 3 pobočky a teď rozjíždějí online obchod s čerstvě praženou kávou, kterou doručí až k vám domů. Já se neumím představit život bez dobrýho kafe. A než si ho dneska dám, pojďme se podívat, jak se v Miners praží káva. Jimmy, ty máš v Miners na starosti výběr a nákup kávy. Mm-hmm. Kde vlastně tu kávu nakupuješ? V rámci toho roku je několik zemí, ve kterých se ta káva sklízí. My si vždycky vybereme v rámci chuťového profilu nějakou, která se nám líbí, nějaká, která nám zapadá a kdy zrovna to potřebujeme. Všechno tohle se odvíjí od dlouhodobého plánování a vlastně od potřeb našich zákazníků. Máš nějaké oblíbené třeba státy, kde nakupuješ? Je to určitě Kostarika a Mexiko. To jsou vlastně dvě země, ve kterých jsem už byl. Navštívil jsem v Mexiku. Dokonce chvilku pracoval v exportu, to znamená, že to jsou takové srdcovky. Kolik let se tomu věnuješ? Kávě se věnuji posledních 10 let. Co je nejdůležitějšího na procesu pražení? Neskazit to, co už přede mnou někdo vytvořil. Není to úplně tak o mně, já se vlastně jenom snažím promítnout to, co v té kávě samo o sobě je, když už se vypěstovala. Pokud káva chutná po třešních, po rozinkách, snažím se to jenom udělat trošku více sladké, udělat trošku více vybalancované, ale nesnažím se z toho udělat něco, co to vlastně není, aby to chutnalo třeba jako mango nebo ananas, protože respektuju to, jak ta káva, jak se pěstovala, jak vyrostla a vlastně jak chutná. To se jenom snažím vlastně předat těm zákazníkům. Co je vlastně ten capping? Cupping, jak se to správně vyslovuje? Je to cupping. Cupping. Cupping je vlastně taková, dá se říct, profesionální ochutnávka káv. A dává nám možnost ochutnat několik různých vzorků zároveň. A cupping se obvykle dělí na produkční cupping, který je vlastně v rámci pražiny, kde já jenom ochutnávám výsledky svojí práce, kontroluji, jestli všechno proběhlo tak, jak má. Pak je cupping výběrový, kde vlastně ochutnávám vzorky z těch různých zemí, abych si vybral na základě toho, jakou kávu bych chtěl zařadit do nabídky. A pak je ještě vlastně cupping v rámci quality control, který se odehrává v exportních firmách přímo v té dané zemi, kde už se pohybujeme za ten den třeba při nějakých 60-70 vzorcích, které všechny musím přechutnat. Pokud milujete kávu stejně jako já, tady je několik důvodů, proč zvolit právě Miners. Dělá to parta mladých profíků a srdcařů, pro které je káva mnohem víc než jenom nápoj. Vaše káva se vždy upraží těsně před dodáním, které je zdarma při nákupu nad 500 korun. A to po celé České republice. Můžete začít tím, že si objednáte krabičku vzorků, ochutnáte všechny odrůdy a vyberete si svého favorita. No a když zadáte promokod REALTALK, dostanete 15% slevu. Takže klikejte dolů na odkaz a pijte dobrou, kvalitní kávu. Když jsem před 2 lety začala dělat tyto rozhovory, začala jsem se svých hostů ptát na příjem. Jo, na co z čeho mají, jaký příjem, abych měla... Jo, já myslím, jak jsou příjemný. Ne, na příjem, jako finanční. V klasickém smyslu, OK. A vlastně do dneška mi to spousta diváků vyčítá, že to je, že mi do toho nic není. Já samozřejmě vím, proč to dělám. A pozjišťovala jsem o této problematice spoustu věcí, ale poprvé to mám ekonoma a chci se tě zeptat, proč je pro nás pořád tabu se bavit o penězích? Protože je to exaktní. Když ti dám, všimni si, že když ti dám dárek, tak tam nesmí být cenovka. Jo? Takže já kdybych ti dal, já nevím, tuhle frickolu zavřenou, a to je blbý případ. No to je jedno, třeba lahev portskýho, to nikoho neurazí. Tak ty zhruba víš, že to stojí, já nevím, kolik, 300. Ale kdyby tam bylo tady napsané 345,60 Kč,
tak je to urážlivý, protože to jakoby odhaluje exaktní množství užitku, který ten druhý člověk jakoby chce dát. A ta směna mezi lidma je kontaminovaná jako přílišnou exaktností, proto se jakoby uměle rozetírá. My jako vlastně vynakládáme hrozně velký úsilí na to, aby některé ceny nebyly moc exaktní. Jo, teď jsem, že jsi v restauraci, přijde číšník, udělá ti účet, teď se s ním ten chudák nebo chudinka zápasí, sčítá a řekne 352 korun a ty řekne 400. Jo, to jsi to nemohla tomu Google říct dřív. Jo, nechte to být, tady máte 400, to určitě bude stačit. Ne, tam jako musí projít ten rituál, že on to přesně spočte, dvakrát potrhne a ty pak uděláš, a jasně tě, zaokrouhlíme to, budeme tady řešit drobný. Aby zrozmazala to, že to je čistě obchodní vztah. Proto to taky děláme u taxikářů. My to děláme u oboru, kde máme pocit, že jsme vstoupili do jakoby soukromí toho druhého, že se s tím člověkem bavíš. Jo, u McDonalda třeba nenecháváš dýško. Ale u věcí, které jakoby jsou osobní, které se týkají třeba tvýho bytu, když to třeba přijde na návštěvu instalatér, tak máš tendenci tuhle dělat, nebo když někdo sveze v autě, auto je takový pohyblivý obejvák, že jo? A nebo v té restauraci. Takže jakoby neukazujeme exaktní cenu toho druhého člověka, protože my ty jako dary chceme mít mezi sebou rozházený. To znamená, že k ekonomické hodnotě přisuzujeme lidskou hodnotu. Chceš to říct takto? Jo. No a neměli bychom právě jakoby s tím bojovat? S čím? No, aby se to nedělo. Že to, že ti dám lahev za 1000 korun, to neznamená, že si tě vážím míň, než kdybych ti dala lahev za 10 000 korun. Že kdyby to bylo všechno viditelný... Jasně. Ale jde tak... to proti naší kultuře. Jako ano, pochopitelně, jsou myslitelné společnosti. Existují... Křesťanský kultuře. Ne, tak jsou společnosti, kde se dává dýško, já teď to nemám úplně z hlavy, kde se všude jako v nekřesťanské společnosti, kde se dává dýško, ale myslím si, že to jako není vlastnost křesťanských společností. Naopak třeba jako v nordických zemích se dýško nedává, ani v Anglii, když jsem nechtěl někomu nechat půl libry na stole, tak za mnou ten číšník běžel nevím kolik desítek metrů, aby mi ji vrátil, že jsem si ji tam zapomněl. Ale zase se tam děje to, že se tam platí po každém drinku. To bylo jako neskutečně zajímavý. Přišlo mi pivo na stůl a hned jsem musel zaplatit. Říkám, počkejte, tak já se jako open a tap. Ne, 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 to jako nejde. To... A když se vrátíme... Takže ta důvěra tam je třeba nižší než u nás. A když prostě se vrátíme k tomu, jestli to je slušný či neslušný? No a je to v tom, že to ty lidi přesně zařazuje. Jo? Prostě pokud ty máš vyšší příjem o 20% než já, tak to udělá jako nezdravou hierarchickou strukturu mezi náma dvěma, protože tam bude, nebo my lidi máme pocit, že tam bude jako nezdravej. Jo? My si tyhle ty věci, které jsou... naše intimně vlastní charakteristiky neukazujeme. Stejně tak, jako si neukazujeme prsa nebo reprodukční orgány, protože to je příliš jako blízký, a je to nelogický, ale jako vlastně usuzujeme jakoby na kvality toho člověka z těch věcí. A my to nechceme dělat, proto si prostě ty věci, proto jako když se jedná o lidské věci, tak z toho zakrýváme cenu. Nemluví se o tom, vlastně tak jako se třeba nemluví o sexu nebo o jiných biologických potřebách, které děláme. Jestli existuje společnost, kde si všichni říkají platy a jestli je zdravější... Proč srovnávat biologické potřeby? Ne, že to je tabu stejný. Jo, že prostě o tom nemluvíme. Všichni víme, že to nějakým způsobem je, všichni víme, že vyděláme nějaký peníze, ale jakoby není jako nemluví se o tom z důvodu toho, že to je, jak říkám, přesně příliš exaktní. A tahle příliš exaktní hierarchie není něco, co chceme mít v pracovním kolektivu nebo v kolektivu mezi přáteli. A ta hierarchie je přirozená? Některé hierarchie, jako za prvý hierarchie, většinou hierarchie jsou přirozený, jo, to vidíme ve všem, v hmotě, v biologickém. Jo, já mám máme hierarchii dnů, jo, prostě pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek. Ale já myslím, že právě civilizovaná společnost jako bojuje tady s tím přiřazováním hodnoty člověku podle toho, kolik má peněz. No, v Indii je to OK, ale... No, proto o tom nemluvíme. Že to není potřebná informace. Ty jako z té hlavy pak už nedostaneš. Jo, ty pak začneš toho člověka hodnotit, protože ti přijde, že vydělává teda na to, co dělá příliš moc nebo příliš málo. Ale to stane je charakteristická, jako charakteristický nedostatek nás lidi. Kdyby to bylo všechno viditelné. A to by přišlo, že lidstvo by bylo jakoby ličtější, kdyby všichni o sobě věděli. No, zbavili bychom se jednoho tabu.
No... A pokaždý, když se zbavíme tabu, tak nás to posunuje. No, ale jako... ty jako pracuješ fakt jako s prastarýma tabama a některý tabu, když překročíš, tak to může udělat... tabu tady není jenom od toho, aby tabu znamená, že se s tím nějakým způsobem musíš vypořádat. Tím, že o tom začneš mluvit, může být dobrý začátek, ale může to být taky hrozně riskantní. Zkus někdy mezi kamarádama se pobavit o potratu třeba, nebo o něčem citlivým, nebo o politických preferencích, nebo něco, co prostě ta skupina bude, nebo po platu třeba. A zjistíš, že se může stát, že se ta společnost prostě jakoby rozhádá kvůli tomu, anebo že ta společnost nebo... Představ si, že jdou kamarádi na večer. Pojďme si takový cvičení. Mě teď napadlo. Jo? Kamarádi, kteří spolu chodí do hospody a jednoho dne si řeknou, že si řeknou svůj plat. A moje otázka je, jestli to přátelství bude lepší po té večeři nebo bez ní. A na tady to se podle mě, nebo co myslíš ty? Myslíš, že jim bude líp, když to budou vědět? No, je to právě to smutný, s čím bychom se měli asi nějak vypořádat. Protože... Co je na to smutnýho? No, protože samozřejmě, že tam je ten sociální konstrukt a když my to budeme vědět, tak najednou prostě někdo bude víc žárlivý, no, někdo bude víc závidět. Tohle je ta krabička démonů, který otvíráš a teď my nevíme, jestli tím neuděláš větší nepořádek. Jo, to tabu je zamčený z nějakého dobrého důvodu. Jo. Sex je taky zamčený z nějakého dobrého důvodu. Jo. Všimně si, že dneska jsme prudérnější doba než možná kdykoliv. Jo. Dneska jo, přesně to prso, nebo jak se měla ta teniska, jak jí tam vylítla půl pod prsenky. To ani se nebyla vidět jako prso, nebo určitě nebyla vidět bradavka. No a měla z toho průšvih, nebo když nějaká ta Rihanna, nebo pardon, kdo tam měla, nebo Madonna, měla nějakou jako příliš odhalenou podprsenku, ze který, tak to lidstvo se z toho mohlo zbláznit, jako přitom se tady jako denodenně střílíme efektivně v televizi a to jako nikomu nevadí, když nám rozseká kolik desítek lidí během hodinového filmu. Tak je to prostě tabu a to sex je tabu zase kvůli tomu, že to je něco, co mně přijde vlastně... nemá pravdu podle mě Foucault v tomhle tom, že ta sexuální tabuizace je výsledkem viktoriánské společnosti minulé doby a že za to může křesťanství, protože byť tam určitě jako nějaká část toho je, ale ono je to vlastně dost nepřirozený pro dítě. Jako když si vlastně vemeš, že... stejně tak jako olivy, nebo pivo, nebo víno, nebo cigarety jsou pro děti nepříjemný, protože je to fakt chutná divně, když to jemeš kolem a kolem, tak jako prostě ústice nechutnají dobře a pivo taky vlastně jako nechutná dobře. To je chuť, který se musíme naučit. No a podobně je ten sex. Sex je něco, co je pro dítě jako vlastně odporný, nepříjemný. Jako to dítě za prvý je zvědavý, ale za druhý, jako, že jenom to, že se člověk dotýká jazykama, je prostě divný. Jako to prostě jako divný je až no na to, že nám se v 16 něco stane. Já si myslím, že právě sexuolog by se s tebou pohádal, protože to odporný, to je to, co mu vnutí jakoby společnost. No, to si právě nemyslím. Jako dítě, dotýkat se jazykem jazyka dítě je... Dítě objevuje sexualitu už ve 2 letech. Ano. Nebo ano. Dřív. A je to naprosto přirozené. A kdyby to dítě vyrostalo od začátku v prostředí, kdy se všichni dotýkají jazykama, jeden s druhým a nikdo z toho nedělá vědu, tak rozhodně to není fuj. My z toho nechceme dělat vědu. My chceme, aby to bylo, aby se všichni dotýkali jazykama. Rozumíš? Tady jde o to, že my to chceme nechat tím tabu. Já chci, aby bylo vzácný, když někdo mě vidí nahatýho. Nebo když vidím něčí prsa. Nebo když se s někým líbám. Právě proto, že to je tabu. Jo? Kdysi bylo tabu vidět kotníky. Dneska to tabu není, no dobrý, no, tak teď vidíme kotníky, my jsme přišli o jedno tabu a mně to přijde jako škoda a to by to přijde jako dobrý. Já ti rozumím, myslím, že jsme dostali se do zajímavého tématu, ale pojď si vzít ten příklad toho kotníku. Je nám teď líp, že můžeme vidět svoje kotníky? Jo, protože nemusíš chodit zahalená a já nejsem zbytečně vzrušený tím, že tyhle kotníky vidím. No, jenomže je tady pak ještě závislost na pornografii a ano, úbytek erekce. Ano. Když jsme u toho Havla, ty jsi mu 2 roky radil. Jaká nejlepší rada byla, kterou jsi mu dal? Jestli se na nějakou vzpomeneš. Já jsem tenkrát byl tak mladá houba, že já jsem spíš jako nasával jejich moudra a já jsem to dělal tak, když jsem teda dostal nějaký úkol, což byla výhoda toho, že jsem byl hrozně mladý a neskušený. Že rád se, který neradí.
Žebráci? No jasně, to je vlastně žebráci na práci. Mě bylo 23, prosím tě, Lili, když jsem nastoupil referent, nebo co? No, referent do politický odbor, sekce vnitřní politiky, a vnitřní záležitosti a jako obor ekonomie, nebo ne obor, ale jako téma. No, takže no dobře, tak když jsi neradil, tak třeba u jakého ne, diskurzu? Já, jo, ale já jsem si obešel, já jsem to dělal tak, že jsem si najednou uvědomil, když jsem seděl na tom hradě a ještě to mělo tu Havlovu všude gloriolu, tak mě došlo, že já vlastně jako můžu zavolat komukoliv z České republiky a ze Slovenska a zavolat jim dobrý den tady. To je jedno, já jsem z kanceláře prezidenta republiky Havla, jestli bych se vás mohl na něco zeptat. No a všichni pochopitelně i hned, jo, jasný, pojďme, jak, a kdybyste byl takhle skup, tak třeba na kafe, na oběd. A já jsem se takhle vlastně díky tomu byl schopný suplovat tu svoji elementární neznalost a neskušenost teorie, teda z praxe, já jsem znal jenom teorie, takže jsem se takhle ty lidi, ty nejúžasnější lidi, která tahle ta ekonomika vyprodukovala a tahle společnost, tak já se s nima díky tady tomu vlastně hrozně dlouho znám a do dneška jsme přátelé, takže takhle já jsem si vytvářel, nebo pro pana prezidenta nezajímal můj názor, pochopitelně, jeho zajímal, co si o tom myslí česká ekonomická obec. Rozumím, takže ty si vlastně spojoval ty lidi. A co o nějaká debata ve spojení s Havlem, u který jsi byl, která ti přišla důležitá a zajímavá? Hele, já ti můžu říct jednu hezkou debatu, co jsem měl s mým kamarádem Honzou Macháčkem, Janem Macháčkem, dlouho Respekt, Hospodářské noviny. A mimochodem, můj předchůdce do jistý míry na hradě u Havla, takže spolu máme dlouhou historii, ještě máme rádi podobnou hudbu a on teď bydlí tam, kde jsem... Doors? Doors, výborně. Kdysi bydlel můj tatínek, bydlel na Vinohradech, tady kousek v Hradešinské ulici, číslo 7, myslím, a teď tam právě kdysi bydlel, ježko, jo, já jsem se měl říkat adresu, co, a můžete to vypípat? Můžeme. V krásné ulici na Vinohradech, kde teď byl Honza Macháč, je to zbytečný a nenapadlo mě, že tady zjevuju jeho adresu, kdyby ho někdo chtěl obdarovat nějakým. Telefon má jaký? Telefon má 737. A to už bylo, když Václav Havel nebyl prezident a volala nám Sabina a říkala, prosím tě, Tomáši, jestli by si mohl přijít do jedné české... Sabina, myslíš novinářku? Tančevová. Jo. Ta pracovala u Havla, jako jeho pravá ruka potom, když odešel z hradu. Jestli by si nemohl udělat čas na Pepeho, my jsme mu říkali Pepe jako pan prezident, tak si jo, Pepe na Pepeho, že by se tě potřeba něco zeptat, něco kolem ekonomiky. A já si říkal, no, pochopitelně, takže příští čtvrtek, čau. A bude tam i Honza Macháček. A teď já jsem si říkal, ty brdě, Honza Macháček, to je fakt jako těžký kalibr. A byť se máme rádi, tak oba jsme takový jako hádaví a když bychom se náhodou začali s Honzou před tím prezidentem jako hádat, tak to nechci v žádném případě prohrát. Takže jsem celý týden ležel v knihách, študoval jsem 5. přes 9., vymýšlel jsem si pochopitelně vtipnější termíny, než bude mít on, protože on sám o sobě je hrozně chytrý a vtipný. Takže mě to tak jako vyhecovalo. No a pak teda nastal ten soudný den. Kohoutí zápasy. No přesně, Havel seděl takhle jako u zdi, my jsme seděli proti němu a on říkal, než se vůbec nadech, tak my jsme mu tam začali. To bylo zrovna jako rok 2009, kdy byl prostředek té firmy, nebo kdy to bylo? No, během finanční krize. Šílený zmatek a my jsme mu tam povídali 5. přes 9. a jak tohle z toho. A bankovní tohle infiltrace a incest a já nevím co, a prostě předlužený, přežraný dluhem a takovýhle různě. Dobrý. Když jsme se vyčerpali, což bylo asi hodinu a půl. Nechci si domýšlet, co znamená incest v ekonomice. Bankovní incest probíhal v 90. letech, kdy jakoby banky vlastnily podnikům, který sami půjčili a za prvý a za druhý jakoby vlastně banky, no to je jedno. To, banky měly zakázaný banky, bylo to nezákonný. Bylo to jako na hraně, to byly ty divoký leta ještě 90. Bylo to vlastně jako obcházení zákona, takhle. Ale zákonný. Tenkrát to ještě takhle fungovalo dílně. To je jedno, prostě jsme tam perlili a když to skončilo po hodině a půl, my už jsme jako dodejchali, podle mě Honzo to dopadlo remízou, kde je kamera, doufám, že tak, Honzo, doufám, že to dopadlo tenkrát remízou, jestli jsi to vůbec bral jako boj, ale bylo to každopádně jakoby hezký, no a vydejchli jsme a Havel se nás podíval. Co říkal, na to, Pepa? No to je pěkný, ale já jsem se vás chtěl totiž zeptat na... Já mám totiž takovou paní Oprčálkovou, která pracuje v bance A
A paní Opřálková odchází do banky B a já jsem se vás chtěl zeptat jako expertu na ekonomiku, jestli si ty peníze můžu vzít za paní Opřálkovou z banky A do banky B. Takže my se na sebou s Honzou jako se podívali znavený jako debatou a řekli jsme oba jako unison, ano, pane prezidente, to jako, jako vlastně jsou to vaše peníze, můžete, klidně. No a on říká, já jsem říkal, no a to ještě teda záleží na tom, jestli máte terminovaný účet nebo běžný účet, protože se trošku ale jenom málo komplikovanější, nic komplikovaný na tom není. A on se ptal tý Gábiny, co teda má, jak moc nevěděl. A já jsem říkal, vám to je vlastně jedno, i když budete mít terminovaný účet, tak prostě jenom tam zavoláte, že si to třeba vyzvednete od tři a tam je nějaký nízký penále, který vám pravděpodobně ještě odpustí. A když jste to vy, pane prezidente, a on se na nás tak podívá a říkal, a prosím vás, nemohl byste někdo zachytit za mě? Já se těch úředníků bojím. Jo, a teď najednou jste v situaci, kdy před váma stojí osobnost, která se neuhla o milimetr před celou tankovou, válečnou, masivně silnou, ekonomickou, jako velezrůdou Sovětským svazem proti jejím mučícím metodám a vězení a já nevím co všechno, až prostě popravování politických vězňů. Neuhnul o milimetr, že se nebál. No, ale když no, má že jako český, jednat český jako úředník bankovní úřednici, navíc to ani nebyla státní úřednice, tak se toho prostě bojí. Mně to přišlo, že to je hrozně hezký a připomněl mi v ten moment Gandalfa. U něho ta síla je vidět jenom, když je to potřeba. Jo? Když přijde Gandalf do, mezi hobity do Roklinky, tak pro hobity je to nějaký standovní kouzelný dědeček, který dělá ohňostroje. A teprve, když se setkal tváří v tvář s Balrogem, v útrobách Morie, tak teprve tam vlastně ze sebe schodil ten plášť, kterým se kryl a teprve tam bylo vidět, jakou má sílu. Ty jsi zmínil v jednom rozhovoru, že Ježíš byl agresivní pouze jednou, když vyháněl trhovce z Božího chrámu. Proč má křesťanství takhle negativní vztah k podnikání? Ty se to myšlenko nerozvíjel. Já jsem to právě rozvinul v tom smyslu, že je zajímavý, že je vyhnal z toho chrámu, ale už je nehnal dál. Jo, takže jemu jako nevadilo podnikání Anzich, jemu vadilo podnikání v chrámě. To jsem právě tu myšlenku tím dokončil, že už je nehnal dál. On je vyhnal jenom z toho chrámu, ale dál už je nehnal. Takže jako on nebyl proti podnikání. Co mě ale zaráží, a to je pravda, to je smysl toho článku, že se zrovna naštvalo zrovna u tady té věci, jo? Protože jako žil mezi námi 33 let podle evangelií a jenom jednou se pořádně naštval, já teď teda možná... No takže jako někoho fyzicky napad, si myslím, že se to stalo jenom jednou. On se jako naštval, nebo podivuje se mnohokrát, no, a má ale... křesťanství negativní vztah? Podnikání? Historicky mělo, ano, ano. Dlouhou dobu mělo. A proč se Ježíš nenaštval třeba u otroctví nebo u toho, když tam chtěli kamenovat Máří Magdalénu, proč nezbičoval bičíkem je, proč zrovna ty peněz ukazuje. To je pro mě jako záhada, který moc dobře nerozumím, ale to se děje v té Bibli často, že Bůh se hrozně pohoršuje nad nějakou věcí, která nám přijde úplně normální, typu nedodržování šábesu. A pak, nebo tamhle jako fakt řeší, jestli se smí jíst sudokopitníci nebo lichokopitníci, jestli se smí tohleto s tamtím a jako je to opravdu dotažený do jako excesivního detailu. No a pak najednou jako celou dobu otroctví, tam jako v Bibli nikdy není úplně napsaný, že jako člověk by neměl vlastně člověka, jo. Tam prostě bohužel jako je mnoho veršů, který se dá použít na jednu stranu, ale taky mnoho veršů, který se dá použít na druhou stranu. No, takže proč se zrovna Ježíš naštval u toho, dlen z toho a ne třeba u tisíce dalších věcí, tomu moc nerozumím. Ale křesťanství má ve svém nitru odpor k úroku, odpor k podnikání a je to považovaný historicky s dědictvím, podle mě spíš středověký scholastiky než čeho jiného, která byla zděděna z Řecka, přes Aristotela zejména, tak považuje, že to mám jako to není produktivní. Mám to tady napsané, že lichva je nejvíc zvrácený způsob obohacení. Ano, to je Aristoteles nebo? Aristotel. Tak, jo. A Aristoteles tomu taky mimochodem nerozuměl. To je taky jako hezký, když se člověk přečte v té politice nebo v etice Nikomachově, teď nevím, politice, myslím. Jo, on tam teď jako říká to, že ten úrok je hrozně divný a že by se to jako nemělo použít, ale jako neříká proč. A pak jako dojde sám k tomu, že člověk vlastně chce úrok za něco, co mu nepatří, což je čas,
Čas je boží, píše Aristoteles. Aristoteles. Aristoteles je dobrý. Píše Aristoteles. A tudíž se z toho člověk jako nesmí brát užitek. A takhle je vypořádaný, protože on potřebuje teologický argument. Aristoteles používá teologii, což by se jako v logice dělat. Tak já to tak neinterpretuji. Já jsem to interpretovala tak, že když vlastně vyděláváš peníze díky penězům, že tam nehraje roli žádná činnost tvoje lidská. Tak ano, tomu říká Jan Sokol hezky, náš český filozof a můj učitel, velice milej mému srdci, že peníze se neokotí. Jo, krávy se ti okotí, kočky se ti okotí, obilí se ti okotí, zasadíš jedno semínko, vyroste ti sedm, ano, jasně. Tak já jsem to tak chápala, že to ano, to je krásný popis, takhle si myslím, že to mysleli původně přesně ti myslitelé, jak to říkáš. Ve fast fashion podnikání se hodně dělá to, že se spaluje hodně oblečení kvůli tomu, že aby se nesnížila cena nebo hodnota značky. Určitě se tomu v ekonomice nějak říká, ale ty proto máš nějaké třeba osobní pojmenování? No, je to přijde pochopit jako zhůvěřilost, jako každému člověku, který se na to dívá, a občas ty systémy, které jsou jinak jako logický a koherentní, vedou k tomu, že jsou tam takovýhle jakoby obsesivní na první pohled každému zřejmý magořiny, který pochopitelně nějakou svoji logiku někde jakoby mají, ale na první dobrou to prostě jako není dobrá zpráva. Ještě, že nikde na planetě nemrznou lidi snad jako hladem, a teda nemrznou zimou, ale třeba by se tyhle oblečení dali se z toho strhnout ta jejich luxusní značka, o kterou jim jde, a dát to třeba do nějakých charit, které by byly připravený v momentě, kdy se někde stane nějaká tragédie. Dokážu si představit, že by se tam třeba tak jako kabelky nebo nějaký luxusní kožešiny, parfémy nebo něco takového. V tom je vidět ta ironie jako té naší doby, ale nějaký konvenční oblečení by se přece takhle jako vyřešit. Ale tím se právě sníží ta hodnota té značky. A pak jako jsme u toho, že podle mě už dneska ne. Jo. Podle mě dneska už je to jako ty starý boomři, možná se řeknou, je, tak tam moje, já teď nechci žádnou tuhle firmu jmenovat, ale já nevím, Louis Vuitton nebo jedno takovýhle, rozdal tamhle chudým dětem jako džíny, za kterých já jsem zaplatil $700, tak jim dal zadarmo, cože? To přece není možný, už přestanu koupat Louis Vuitton. Já si myslím, že dnešní jako zákazník spíš ocení, aha, tak to je skvělý. Já jsem za těch svých $700 přispěl na to, že aspoň děti v Africe. Myslím si, já nevím, já ty značky moc nastudovaný nemám, já jsem to uvedl jenom, ale určitě si jako vsadil bych na tu druhou reakci víc než na tu první, protože to jako přirozeně jako musí být každým nutně sympatický. Myslím si, že ty dnešní jako mladí lidi se spíš ptají po tady tom, než po tý, ne, je to prostě firma, která obětuje. Bylo by to horší, kdyby se to dělo u jídla, a ono se to u jídla děje. Jo, to se děje i na úrovni Evropské unie, že se prostě jako vykupují kvůli tomu, aby se drželi ceny stabilní. Já jsem četla úplně nějaký šílený čísla, že 5 tun denně jako jídla, zeleniny. A teď ono je to hrozně pitomý s tou formou pomoci. Protože v momentě, kdy ty by si třeba posílala ty naše přebytky potravinový a textilní někam do nějaké země, kterou bychom si vybrali, tak ti vlastně tím zničíš tu místní ekonomiku. Takže tyhle ty věci se nesmí dělat jen tak jako casually. Ale v momentě, kdy tam je třeba opravdu zemětřesení nebo lidi umírají hladem, tak jde všechno ostatní stranou, i ta místní ekonomika. A ty lidi je potřeba nakrmit a oblést. Ale nejde to dělat zase v situaci, kdy, jo, takže tam je to taky, to není úplně jednoduchý. Takže nemyslím si, že řešením je jako aby bohatší dávali chudším zrovna hotový výrobky, jo? Třeba jako dát jim továrnu, kde se to jako naučí dělat, nebo silnice, nebo infrastrukturu, nebo počítače a internet, tak to jo, ale tady to taky bohužel je i jakoby celkem velký problém intelektuální, nicméně takhle by se zachoval třeba moudrý král, kdyby spravoval tuto zemi, tak jo, to je zastaví hodně těch dávných režimů. Ty měli taky svoje absurdity, jo? Ty zase upalovali čarodějnice a tak dále, ale aspoň, když nad tím dohlížel ten král, tak řekl, hele, tady prostě nebudeme vyhazovat a pálit v oblečení, ale
A tenhle ten moderní systém, tohle vlastně, jak je autonomní, jak je hodně demokratický, tak to často udělat nemůže. Zajímá mě, proč se o Češích myslí, že jsou to řízci v knedlíku? Protože jsme ostrý, jsme takový jako řízci, že jako rád tě mlátíme tím půl litrem, včetně mě, pochopitelně do toho hrubového stolu a máme tam jako hrozný proklamace. No ale když dojde na lámání chleba, tak nám tady velí Merklova. Jo, radši někdo jiný a ještě vlastně, jo, to je taky paradox takových těch mačáků, takových těch řízků. Takže jednou řízek, jednou knedlík. Ne, řízek vevnitř a kolem knedlík. Řízek v knedlíku, řízek obalovaný knedlíkem. Jako někdo ostrej, obalovaný v něčím někým, což není špatná vlastnost úplně, ono to zní špatně, ale řízek je hrozně dobrý a knedlík je taky hrozně dobrý a řízek v knedlíku. Jsem ještě neskoušel, ale možná by to vzniklo nějaký český suši. To možná, hele, možná by to bylo dobrý. A řízek v knedlíku taky znamená, že jsme nebojovali. My jsme od roku 1621 pořádně jakoby nebo tady neprocházeli tudy fronty. Já se a to není špatně, ne? No, protože my jsme schopni být ten knedlík. My jsme si tady dělali jsme si tady protestantismus, udělali jsme si tady plno zajímavých věcí. Jako Česká republika je hrozně zajímavá země. Já jsem napůl Slovák, takže tohle můžu říct. Není oblast. Nebo mohli bychom se tady vyjmenovat, v kterých oblastech jsou Češi fakt jako světoznámí. Ať už je to Havel, nebo pivo, nebo Praha, nebo já nevím. A pak můžeme Forman, Dvořák. Porcelán, pivo jsem říkal. A tak dále, a tak dále. Sametová revoluce, sametový rozvod. To jsou všechno věci, které lidi fakt jako znají všude po světě. A teď mi řekni to samé o Slovensku. To ne, to jim nemůžeme udělat. Já jsem napůl Slovák, moje mamička je z Handlovej a to jisté bychom mohli urobit aj o Polsku, ale to není fér, aj o Maďarsku. To bylo Československo, tak. Jo, není to fér, jenom tím chci říct, jako nechci vůbec schazovat moji slovenskou polovičku, kterou často mluví, než to mojí českou, ale že ten český národ jako má opravdu několik řízků, jako fakt postavených po celém světě, ať už je to pan Kilian ve světě tance. Kamkoliv se vrtnu, teď jsem začal lítat. No jenom si myslím, že Česká republika je velmoc v tom, kolik tady vyrábíme letadla, kolik lidí tady lítá, to samý v cyklistice. Prostě máme fakt jako mnoho věcí, kde jsme zajímaví, jsme řízci. No, ale zároveň jako jsme v tom knedlíku. Mám občas pocit, že ty naše vůdce volíme kvůli tomu, že ten národ ví, jak je to tady hrozně skvělý a krásný a zajímavý. A aby to ale nebylo zvenčí poznat, tak si jako tady navolíme takový jako velice zvláštní lidi, kteří nás reprezentují, aby si všimli. Aby si svět nevšiml, že je to tady ráj na zemi. Ty říkáš, že je špatný kapitalismus a je dobrý kapitalismus, když je ve spojení s kulturou. Ano. A nejbohatšími státy je Katar, Singapur, Arabské Emiráty, Kuwait. Jsou to státy, kde jsou v podstatě žádná kultura není a chybí tam jakákoliv sebereflexe. Co vlastně takhle co takhle bohatý stát může, jaký prospěch může bohatý stát nabídnout, když nemá kulturu? To bych nikdy neřekl, že tenhle stát nemá kulturu. Oni mají jinou kulturu, není ta kultura kapitalismu, ale kulturu mají. No ale mají tradice. Ale jako 90% těch zemí, které se mi jmenovala, jsou jako země, které nefungují díky svému systému, ale díky tomu, že tam mají nějaké přírodní bohatství. V případě Singapuru je to město, který, ale ostatní, to možná beru, ale ty ostatní země to jsou jako olejový, teda ropný země, ano. Nebudou mít dlouhého hoření, pokud se nepředělají skutečné bohatství. Je v kultuře kapitalismu v tom smyslu, že oni jsou bohatí kvůli tomu, že od nich ten kapitalismus nebo nějaký jiný režim tu ropu kupuje. Takže tam, kdyby seděl kdokoliv, tak když řeknu blbě, kdyby tam seděla cvičená opice, která je schopná vybrat za tu ropu nějaký peníze, tak bude bohatá. Ale to samé se děje třeba v Norsku, akorát, že v Norsku na to kašlou a ty peníze neutrácejí, ale šetří si třeba na ty svoje vlastní důchody nebo na inovace. A nejbohatší společnost je taková společnost, která dokáže využít spontánní jako elán a kreativitu svých lidí. Jo? Kdo chce do školy, ať jde do školy, kdo nechce do školy, ať nejde do školy, kdo chce prodávat kytky, ať prodává kytky, kdo chce prodávat moudra, ať prodává moudra, kdo chce řešit kávou, ať se... A nikdo nikomu neříká, co má dělat, paradoxně v naší společnosti. A funguje to mnohem líp než plánovaná společnost, kde je všechno naplánovaný. To je do jisté míry paradox. A ten kapitalismus taky může být. Mimochodem, všimni si, že ten kapitalismus byl ličtější než komunismus, byť komunismus chtěl být zejména lidský a dá se to hezky měřit třeba na to, jak se komunismus choval ke svému životnímu prostředí. Když pomineme všechno ostatní, tak tady to je příklad, který je hrozně hezky porovnatelný.
komunismus, který se měl starat o erár a měl právě dbát na ty společné pastviny, na ty společné věci typu čistý vzduch a čistá voda. A nebejt egoistický kapitalista, který se tužene po svém zisku tímhle způsobem, tu tam tím způsobem, kdy se konkurence pobíjí Finn proti Finovi, prostě jeden je akce Ericsson Švéd, druhý je Nokia Finn a teď prostě ta konkurence tolik neefektivity, píše Marx, musí vznikat při tý pojďme mít jednu firmu, která bude vyrábět auta, tím dosáhneme úspory z rozsahu, nebudeme vyrábět 5 různých aut, budeme mít společný výzkum, společný pás, dadadadada. No a houby. Ten spontánní, egoistický, kapitalistický, narcistický systém se choval slušněji ke svému životnímu prostředí než komunismus. Například? Například Finsko a Česká republika. No tak Finsko to například, není žádný kapitalismus. Tak dobře, já nevím, Francie versus Česká republika, západní Německo nebo Itálie versus Česká. My jsme tady měli zhuntovanou přírodu. Nám to trvalo nevím kolik let, teď už je to jako vyrovnaný s tím západem, ale my jsme museli ekologicky dohánět západ. Ne, že by západ musel ekologicky dohánět východ. No mě spíš zajímalo, jak jsi to myslel s tou kulturou. Jo, ta že, kultura... promiň, tak, jo, tak máš dvě země. Vem si, že máš dvě země, zemi A a zemi B. Ve obou zemích platí úplně stejný pravidla. Úplně stejný. Ale v jedné země žijou kulturní lidi, kteří mají rádi jazz, takovýhle debaty a dobře udělaný kafe a bavějí se inteligentníma zábavama. Jsou to elfové, řekněme. A je druhá země s úplně stejnýma pravidlami, akorát, že tam žijou skřeti, který každý myslí jenom na sebe. A to vy, je ne, to, vy jste státy, který jsem vyjmenoval. To nevím, to bych neřekl v žádném případě. Já jsem se teď vrátil z Kurdistánu, z Iráku severního a to, co jsem tam zažil mezi těmi, to bylo něco neskutečného. To byl fakt jako krásný zážitek. Já jsem tam byl na misi ministra zahraničních věcí poradit tam, nebo se, tamtní vláda se chtěla poradit s někým z vnějšku, takže si zavolali mě. Tuhle vestičku mám od místních Kurdů, jsem si nechal ušít. Takže ten kapitalismus není sám o sobě spásný. Vestička není známkou kultury. Kultura, schopnost usít vestičku je. Tady to je teda mimochodem z kozí srsti, takže to je takovou vestičku, jen tady nikdo nemá. Takže to, jako ta kultura musí umět spřást. Tak ty si předtím vlnu. Říkal, že to je ta intelektuální diskuze, dejme tomu. Tak vestička a... Kultura, no ano, jo, prostě umět udělat... Tady to ve své přírodní podobě stálo možná $2. Ale tím, že ten člověk, který to šil, do toho vnesl kulturu, tak mi to prodal za $100. A těch $89 je tak cena té kultury. Řemesle, kultura. Ano, jistě. No, tak. Já vnímám kulturu jako určitou jako sebereflexi, kritiku. Ano, ano, což musí udělat ten pastevec těch koz, aby přestal ty kozy jenom dojit a začal z nich dělat vesty. Teda takhle, já tu kulturu vnímám velice široce, to je pravda, já to mám definovaný, mně přijde, že i tohle je kultura. Nebo teda jako, ano, tohle je kultura, tohle se v přírodě nevyskutuje. Jo, to, že tam máme tyhle ty dvě obličeje a že to je udělaný, tak dokonce bych řekl, že i na tyhle z té frickole, kolik to stojí? Ty jsi nechtěl dělat reklamu. Nechtěl jsem dělat reklamu, pardon. Tak já vždycky říkám, že třeba u piva, tak pojďme se bavit o pivu. Že jako ta klasická ekonomie, nebo ten klasický, jakoby, ta klasická věta zní je, že pivovary se živí, nebo biznis pivovarů je prodej piva. No OK, ale já bych byl trošku přesnější a já bych řekl, že pivovar neprodává pivo tak, jako spíš, že sklízí pivní kulturu. Jinými slovy, kdybychom tady v tomhle tom krásném bohem vyvoleném národě neměli pivní kulturu, tak tady nikdo neprodá piva ani půl litr. Jo, takže než můžu vůbec prodávat pivo, tak musím vytvořit pivní kulturu. A teď, já když chci hospodařit na pivní kultuře, tak zároveň musím vůči té kultuře být slušný a třeba nepřehnojovat ty pole, nebo nechat je občas odpočinout, anebo nedoporučovat všem, aby se furt ožírali, ale aby měli kulturu pití piva, což je mimochodem zajímavý, my sice vypijeme řádově nebo jako několik, nebo vhodně víc piva než každá druhá země, ale tady jako, tady nevidíš vožraný na ulici, což je jako zajímavý ve srovnání třeba s Dánskem, nebo s Finskem, nebo s Londýnem, nebo takhle s těma většinou, tam jako opravdu jako jsou jako lidi fakt jako na tom zle na té ulici, fakt jako opravdu v pátek večer musíš přešlapovat holky, kterým je 16 let a jsou nejen pozvracený, ale jako často i jako hůř na tom a teď jako jdeš, zakrýváš si oči.
Protože to je, a tohle se sedí v Praze, že my tady máme dobrou pivní kulturu, jo. My tady sice jako, to město je klidný i přes tady len z toho. No takže, a to si třeba myslím, že bychom měli vyvážet my Češi. My bychom neměli vyvážet pivo, jakož tu chemickou sloučeninu, ale kulturu piva. Takže můj ideální svět vypadá tak, že v Japonsku, kde mají třeba zase skvělé jídlo, ale to pivo mají taky dobrý, ta chemikálie, já se k tomu nechci vyjadřovat, každý má rád něco jiného, ale tu kulturu toho piva tam nemají. Prostě nechladějí ty půl litry, nemají tak ty trubky tak matikulázně. Prostě oni se piplají s jídlem stokrát víc, než se s ním pipláme my. No, ty jejich jídla musí zejména hezky vypadat. My se zase pipláme s pivem do úrovní komplikace, který oni prostě jako nechápou. Já se pamatuju, že jsem se tuhle bavil s nějakým americkým profesionálním beer tender, nějakým barmanem, a já jsem mu právě říkal o té pivní kultuře. On říkal, co jako pivní kultura? A říkám, no, počkej, jako tam jako to, tam to pivo chutná z 50% tou hospodou, jakoby. Atmosférou. Atmosféru, ale i tím, jak to pivo uděláš. Jo? A ta atmosféra je tam taky důležitá. A on jako, no, tak já to jak všechno to nesem. Tak OK, tak my fiktivně, tady máš bar, kluci můžou nám načepovat jedno pivo. Jo, beze všeho. A než začal to pivo takhle vůbec tam dát, říkám, už si udělal 6 chyb, kamaráde. On říkal, jakých 6 chyb? No, udělal si teď, během té minuty, 6 chyb. Vzal si suchou sklenici, vzal si nevychlazenou sklenici, nenechal si odtýst pivo a tak dále, a tak dále. Jo. Prostě těch chyb, které my Češi poznáme velice dobře, vy proto nemáte citlivost. Takže tak já bych si přál, abych to dokončil, vždycky se zamotám, ale odmotám, že bychom vyváželi tohle do toho Japonska. Vemte si svoje vynikající pivo, ale nechte nám tady 14 dní našim nejlepším znalcům piva to poladit a naučit váš stav. To bude trvat 14 dní a to pivo k tomu suši a k tomu vašemu jídlu se hrozně hodí a uvidíte, že vám to bude chutnat 3x víc. To stejný pivo. To je pravda, že mi v suši barech chybí pořádný český pivo. Tak před chvilkou, Tomáši, jsme se dozvěděli, že vyhrál Biden. Biden, ano. Jaké jsou pocity? My to ještě ale nevíme úplně na beton, protože nevíme, já si to potřebuji vždycky pověřit z několika nezávislých zdrojů. Ale víme, komu si volal určitě nějaký spolehlivý asistence. Ne, to je moje kamarádka velice spolehlivá, která to sleduje politiku víc než já, ta tím jakoby žije od rána do večera a všechno ví, co se kde šustne. Tak ta mi psala, že už je asi vyhráno, ale bylo tam slovíčko asi. Ale asi to vypadá, že to dopadne jako Biden. No a co říkáš vůbec na ten průběh? Nebo i na tu debatu třeba zvláštní? Tam je k tomu jako několik hrozně podle mě zajímavých věcí, co se děje. Tak za prvý takový jako takovou věc, kterou pochopí úplně každý, a přitom je to hrozně divný, že to je furt nerozhodný. To jsou kolikátý volby, nebo kolik voleb jsme zažili v životě, na kterých záleželo, třeba v českých, jenom v českých dějinách. To bylo vždycky těsný. Ať se volilo do poslanecké sněmovny, nebo ať se volil prezident, ať je ten volební systém jakýkoliv. I když byl prezident volený poslancema a senátorama, tak to bylo těsný. I když byl volený lidma poprvé, tak to bylo těsný, podruhé to bylo těsný. Teď najednou, že jo, Británie, Brexit byl taky, ne úplně, ale taky vlastně je to půlka, ten národ jako se nerozhodl jednoznačně ze 70%, jakože jsou všichni nadšený, ale to svědčí o tom, že ty národy jsou chronicky rozdělený úplně uprostřed té společnosti. A vlastně jsem o tom dneska vyšel článek v Hospodářských novinách o tom, že se jako tam zamýšlím nad tím, že je zajímavý, že dneska už jako nebojujeme, ta fronta není na hranicích národa, proti, nevím co, v našem případě Němcům, Slovákům, Maďarům, Polákům, Rakušanům, dneska nás už tady nenapadne, ale kdysi to byla vážná věc. A že teď ten bitevní marazmus, ne válečný, ale bitevní, nebo ta linka nenávisti vede uprostřed národa, že prostě Čech spíš nenávidí Čecha, který třeba volí jinak, než Němce. Protože prostě ten Němec mu bude mnohdy bližší, nebo Číňan, nebo Japonec, to je jedno, než jeho česko-český soused, bílo-bílej, blondiato-blondiatej, který ale prostě má politicky tak rozdílný názor, že se o tom ale ani nejsou schopný bavit. To je, myslím, že další novinka dnešního světa, že předtím bylo přece úplně normální, kdybychom se zahrabali do něčeho, tak taky zjistíme, že máme naplno věcí úplně jiný pohled. A to je normální, to je v klidu. A mě jako akademika teď jako v tomhle jsem zajímá, jak je možné, že ty lidi nejsou schopní se jako úplně v klidu říct, ale já si myslím modrá, já to vidím jako fialová. Ale nejseš kretén kvůli tomu, že volíš Trumpa
nebo Zemana, nebo Babiše, nebo Okamuru, nebo prostě já se snažím tyhle ty lidi pochopit. A teď jsem sledovala film Sociální dilema, no. A tam se zmiňuje, že právě to rozdělení tomu hodně přispívají právě sociální sítě, kdy je ten algoritmus uzavírá do své bubliny, takže ty vlastně konzumuješ svůj názor pořád, jakože ten názor, který máš, tak na tebe jako vyskakuje a pak nedej bože se setkáš s opačným názorem a máš pocit, že se ti jako boří svět. Myslíš si, že sociální jako sítě v tom hrajou roli, v tom rozdělení na černo a bílo? Já si myslím, že sociální sítě, ale a ty řeknu takovou jako věc, která tě možná zarazí, ale demokracie zároveň, protože my najednou vlastně tomu druhému člověku nevyčítáme jenom jeho podle nás mylný názor, což by bylo v pohodě, to se dělo asi ve středověku taky. Ale my mu vyčítáme, že jeho mylný názor mě ovlivňuje. Jo, tím, že on zvolí, já nevím co, někoho, kdo mi je nesympatický, který pak bude vládnout i mě, tak to je ten element té demokracie. Kdyby na jeho názoru politicky nezáleželo, takže to může být úplně jakoby volný, ale že prostě já se musím nestydět, nebo musím přijmout tu jejich volbu, protože demokracie to totiž není, že si každý dělá, co chce. Demokracie je, že každý poslouchá to, na čem se všichni rozhodnou, že bude. To je normálně diktatura. Já se jako nemůžu dělat, co chci. Prostě tady máme zákon. Ale to není rozdíl mezi demokracií a totalitou. Totalitu rozhoduje jeden člověk, zákony, a v demokracii zákony rozhoduje lid. Což je taky vtipný, protože v té Americe se proti sobě opravdu už, jako tam už se opravdu bojuje na těch ulicích. Já jsem si dlouho myslel, že jedna věc, která je dobrá na Trumpovi, protože má několik výhod, byť mě jako sympatický není, abych ho nikdy nevolil, ale je pozoruhodný a proto ho tedy rád pozoruju. Tak ta společnost je tak rozseknutá, že se opravdu jako mlátí na ulici. Ještě k tomu Black Lives Matter už byla naštvaná u MeToo. Jo, ta společnost dlouho bublá. No ale přitom ten rozdíl mezi demokraty a republikány, když si vemeš to jméno, tak to znamená úplně to samé, akorát, že jedno je v řečtině republika, teda demokracie, a republika je naopak jako v jiném jazyku, ale znamená to vláda lidu, anebo věc veřejná. Jo? Takže tady vlastně dva demokratické principy bojují proti sobě. Byť jako vlastně ta filozofie, to není komunismus vůči nacismu, jo? To není nějaký jako extrémní střed myšlenkový, to jsou obě dvě demokratické strany. Stejné ideologie. Jakoby ty ideologie pochopitelně, a to je další důvod, proč demokracie, teď na to odpovím, proč demokracie do jisté míry může za to nejen sociální sítě, ale demokracie je metoda, jak vést debatu. To jako není způsob, jak vybrat nejlepšího člověka. Je to nejlepší způsob, jak se zbavit špatného vůdce, ale demokracie nikdy netvrdila, že vybere toho nejlepšího člověka. Ale tohleto je ta hlavní výhoda demokracie, ale ta nevýhoda ve výhodě je v tom, že my přeskakujeme věci, na kterých se shodneme. A my jdeme hlouběji, a vlastně je to známka dobrý debaty, že odhodíš, že dneska je hezký počasí, tak na to kašlem, to jako na tom se shodneme. Pojďme se bavit tam, kde je to zajímavý. Jo, protože tady se to jako navzájem odkejvávat. Takže já můžu se bavit o právech homosexuálů. To je dost náročná debata. Prostě pro mnoho století to bylo úplný tabu. Jo? A tam se třeba shodneme. A teď, jestli třeba mají adoptovat děti, tak tam se možná taky shodneme. A pak jestli teda tohle a tamto a jestli třeba můžou muži se jako prohlásit za ženu a sportovat místo žen, tak to už je tak kontroverzní téma, že na tom jako není nic úplně jednoznačného. A ta demokracie má díky bohu, ale zároveň bohužel tu vlastnost, na rozdíl od totalit, kde se tohle prostě nediskutuje, jít mezi ekonomama, shodneme dobrý. A teď tady je to zajímavé. A no proto jsme tak rozhádaní. A nemáš pocit, že v offlineu bychom se shodli dřív než v onlineu? No Chesterton, to asi jo, ale nebyli bychom tak zajímaví. Ten koronavirus přirovnáváš k potopě, biblické potopě, nebo to není jenom v Biblii, ale prostě k potopě, jo. Což vlastně nás všechny spojila.
Ale já mám pocit, že ten koronavirus právě nás uzavřel v těch svých bytech, že uzavřeli jsme hranice a každý se stará o svůj písek. To jo, já jsem to neporovnával v tomhle smyslu, já jsem to porovnával, že potopa byla poslední mně známá událost, která se stala celosvětově. Mm. To je jediný, co na tom bylo podobného. Jinak všechny věci se nám děly, jako i světová válka byla prožívaná jinak na frontě někde mezi Německo, Ruskem a nevím, Českým středohoří. Prostě třeba by si ten člověk tu frontu nebo tu válku ani nemusel nutně všimnout. Naštěstí byly i takové jako oázy, kterých se ta válka nedotkla. Nebo když se přistávalo na měsíc, tak to taky viděl celý svět, jo? Ale na tom měsíci byly jenom jako dva. Ale jako my máme pocit, že my jsme byli na měsíci jako lidstvo. Takže jsme to viděli zprostředkovaně. A teď je to poprvý zážitek, který nejenom, že jako vidíme, slyšíme a čteme o něm najednou, ale že ho všichni zažívají. Prostě není kout světa, kde by byla party, jo, na tom jaře. To bylo celkem příjemný. Další výhoda koronaviru byla, že lidi, kteří mají trošku FOMO, strach, fear of missing out, jo, to jsem já. Já prostě mám furt pocit, že mi někdy něco utíká a že jako furt optimalizuju. Tak najednou byl klid, najednou prostě nebylo nic, žádná konference, kde bych chtěl být, žádný večírek, který na New Yorkském mrakodrapu, kde bych nebyl pozván, ani v Tokiu, ani ve Stockholmu, možná ve Stockholmu jediný, ale tam taky vlastně žádný večírky nebyly, ani v Londýně, ani v Praze, ani v Bratislavě a ani v Brně nejsou žádný večírky, takže se sklidni a nechvátej, jsem si říkal. Je to taková blbost, ale mohla to nějak příroda zařídit? Hele, já v tom jako jistou symboliku vidím. Já si nemyslím, že nás tady řídí příroda. Já to řízení tomu, čemu se říká osud. Tak ta evoluce je přirozená nějakým způsobem. No na evoluce není přirozený vlastně nic. Jo, není nic, to je zajímavé, že přirozený výběr není vůbec přirozený. Jako proč to vybírá, proč nějaký, mě zajímá ten vybírací systém. Jako proč ten systém vybírá čím dál tím komplexnější entity, jako je třeba člověk z opice. Jo? Proč ten člověk udělal, proč ten systém, ta evoluce, nebo ta příroda, nebo ten osud, to jak je možný, že najednou jako udělá z planety život, nebo jak je možný, že z hvězdy udělá tebe a mě. Jaký mechanismus, který nedělá chyby. Že kdyby udělal jednu jedinou chybu, tak už tady nesedíme a nebavíme se o nesmrtelnosti Brouka. A tak ty chyby jsou právě. No, ty by si chtěla... Je pořád strašně moc chyb, který... Ale chyby z pohledu nějaký dokonalosti a ta dokonalost se bere odkaď. Jo, ty řekneš, že, já nevím co, lidská páteř není dokonalá, protože, nevím, odchází po 60 letech používání. Ale kde se v tobě vzala představa dokonalý páteře, ke který se ta příroda hrozně složitým... Jo, si představ, že vymýšlíš monokolo z ničeho a každý drát, který spojíš, musí vést... tam prostě nemáš šanci, když ti jednou vymřou lidi, jakože to zkusíš nějak jinak. To je prostě... Ale to je biologický život. Teď si pojďme bavit jenom o fyzikálním životě. Jenom to, že vznikly planety kolem hvězd a v našem případě kolem slunce... Hvězdy jménem Slunce, to je něco tak šíleně nepravděpodobného, to musíš vědět. Ve vesmíru je několik čísel, které jsou tak přesně vyvážené, třeba jakoby gravitační konstanta, kdyby byla trošku silnější, nebo to, čemu říkáme gravitační konstanta, tak se vesmír nikdy nerozprskne do dostatečné velikosti na to, aby byly zažehnuty hvězdy. A naopak, kdyby byla o miliardtiny slabší, tak se to rozprskne moc a nikdy se neustupí ani hvězdy a tím pádem nemůžou vzniknout planety a tak dále. A nebo rychlost, kterým se vodík přetavuje, vodík na helium. To se děje v hvězdách, jo, to se dva atomy vodíku srazí, to je nejjednodušší atom, a vznikne helium a trochu energie. No a tady z toho vzniká teplo a kdyby ten přechod mezi tím vodíkem a heliem byl o mililitříček rychlejší, tak se to spálí moc rychle, než se je vůbec schopný vytvořit nějaká protoplanetární cysta, nebo a nikdy nevznikne život. Kdyby to bylo zase, jo, takže tenhle z těch čísel je 8 nebo 9. Na milimetr vyvážený. A pojďme se ještě vrátit k tomu mystickému.
jestli... Takže to pro mě je mystický myslet si, že to vzniklo náhodou. A když to nevzniklo náhodou? Tak to vzniklo nějakým smyslem. Protože tady můžeme udělat velice jednoduchou matematickou úvahu, ze které mě vychází, že je mnohem matematičtější a dokonce i vědečtější vlastně věřit v smysluplnost stvoření. Protože pravděpodobnost, že to všechno vzniklo náhodou, je dneska už spočítaná, to vychází z těch čísel, o kterých jsem ti říkal, a je to 0,0 krát 10, na minus 10, minus 1 ku 10 na 64, desítka ze 60, já si teď přesně kolik tam těhnul, je, nepamatuju. Ani já nevím. Ale je to něco tak neskutečně nepravděpodobného. A to je hypotéza číslo 1, jo? Že svět vzniknul náhodně. Pak máme hypotézu číslo 2, která nutně musí znamenat, že co je zbytek těch 100%, když 0,00000001% je, že to vzniklo náhodně, tak zbylých 99,99999999% je pravděpodobnost toho, že to vzniklo nenáhodně. Smysluplně. Takže a to, že to je záhadný, to je druhá věc. To, že prostě člověk se svýma počítačema a začínající umělou inteligencí a Einsteinama do dneška nevíme, co se děje vlastně v tomhle tom hrníčku hmoty. My vlastně furt do jistý míry netušíme. A když ty, co tomu trošku možná rozumí, to chtějí popsat někomu, kdo tomu nerozumí, tak používají velice blízký jazyk mystikům, který žili před 4 nebo 2 tisíci lety a byli to nějaký pasáčci někde nějakých kos a ovcí a meditovali a jedli nějaký divný potraviny, tak tyhle ty lidi nakonec jako používají jazyk, ke kterému se dneska vrací ty vědci. Já bych chtěl být u toho na zdi, když prostě ten Einstein najednou říká si, tyjo, to dokonce říká Einstein někde ve svých memoárech. Já si nedokážu představit, že jsem první, kdo se na něco takhle geniálního kouká. A ještě navíc tomu úplně nerozumím. A je to tisíckrát chytřejší než já. A toto nejsem schopný ani pochopit, jak to funguje. Což je furt 16 km daleko od toho vymyslet to. Jo. Kdybych ti dal tohle monokolo a popiš mi, jak funguje, tak to během 10 minut zjistíš. Rozebereš, podíváš se na to. Aha, kdybych ti řekl, vymysli mi to monokolo, a řekl bych ti, že to je možný, tak by si se s tím, já bych se s tím trápil roky. A to vím, že to je možný. Teďkon ještě jako ty vlastně nevíš, jestli to možný je nebo není. Takže proto já vnímám realitu jako symbolicky a mysticky. Což vůbec nevylučuje vědu. Jo? Věda naopak v tomhle tom je jako instrumentální a já si myslím, že věda právě objevuje smysl našeho bytí, který zároveň spočívá v tom, že budeme rozumět vesmíru kolem sebe a sobě samotným též. Jo? Ale porozumění člověka sobě samotnému na rozdíl od našeho vědeckého vývoje, který se za poslední 2000 let změnil v nepoznání, tak poznání člověka sebe samotného je podle mě velice podobný tomu, jako měli nějaký mniši někde v Indii před 6000 lety. Já doufám, že to k tomu nikde nedojde, že dospějem do fáze, kdy si řekneme, jo, a teď jsme poznali sami sebe. No, za prvý a za druhý taky si všimni, že žádná takováhle fáze neexistuje ani ve vědě, což je podezřelý. Není žádný obor, který by řekl, OK, máme to, já nevím co. To je jasný. Tak je to jasný. Jo. Ani ta, když to řeknu blbě, ta pitomá fyzika. Fyzika by měla být nejjednodušší ze všech oborů, protože tam se prostě řeší padající šutr. Srovnej s biologií, srovnej s ekonomií, srovnej se sociologií, kde k tomu ke všemu máš ještě svobodný rozhodování a různé emoce a tak dále a tak dále. A tak i ta fyzika, která by měla být jednoduchá, je šíleně složitá. A je tak složitá, že jako naše nejlepší matematické modely na to nejsou schopný, jako víme, že ta matematika, já si myslím, že ta matematika se má ke stavu poznání podobně, jako se má množství naší konvenční hmoty k množství hmoty ve vesmíru, když víme, že 5% vesmíru je tmavá hmota a tmavá energie. To znamená, my jsme pěna na nějakém pivu a náš hmotný svět z čistě vědeckého hlediska je vlastně stejnou podmnožinou jako homosexuálové nějaký 4%. Já jsem právě někde říkal, že bychom si měli začít opravdu předbíhat a ochranu menšin, protože až nás bude vesmír, tak o tady tuhle status budeme žádat my. My, hmotná realita, jsme 4% pozitivní odchylka vesmíru, který si pravděpodobně žije na úplně jiný úrovni vědomí a ta party vypadá úplně jinak než tady. A to je ta bílá labuť. My jsme bílá labuť vesmíru, který
o nás možná ani neví, protože my vůbec nevíme o něm. Ale možná taky o nás ví a možná tak, jako je xkrát větší než my, tak je taky xkrát kadentnější než my. A možná nás pozoruje a sleduje a říká si, hele, to je zajímavý, příště to uděláme ještě líp. Ty už jsi zmínil behaviorální ekonomii. Daniel Kahneman s kolegou Tverským v roce 2004 dostali Nobelovku za přínos. Thinking fast and thinking slow. V tomto oboru. A v podstatě tady ta behaviorální ekonomie je o tom, že je tam vždycky část něčeho iracionálního, co se nedá předvídat, na což se teď jsme skvěle navázali. S velkou obklinkou, ale no. Byli jsme u zrodu vesmíru zase, tam a nazpátek. Přesně. Co je u koronaviru, nebo co tě překvapilo? Co bylo tak iracionální v našem chování, co tě překvapilo? No, toaletní papír. Mm-hmm. To je nepochopitelný pro mě. Chceš se na tom zaseknout, nebo chceš... No, toaletní papír ve smyslu, že všechno jsme měli v obchodech, kromě toaletního papíru. No. A proč zrovna toaletní papír? No a co ty... No, já si myslím, že toaletní papír zrovna proto, že jsme si zvykli na komfort. Dobře, proč ne mejdlo třeba, jo? Nebo šampon, nebo zubní kartáčky, nebo něco takového. No, mejdlo bylo taky vyprodaný, mimochodem. Nebylo, myslíte. Jediné, co chybělo, bylo droždí, který celý rok nikdo nepoužívá v Praze, až teda najednou, když jako nebylo, tak ho všichni najednou začali potřebovat, to bylo taky vtipný. Ale ten toaletní papír došel všude po světě. A ten toaletní papír je skladnej, není to úplně, jako existují substituty, blízký substituty toaletního papíru, není to úplně, jako člověk prostě bez toaletního papíru přežije a dodrží veškerý hygienický opatření. No a co to teda o nás říká o lidech? Všude na světě se to stalo právě. Kdyby se to stalo v České republice, tak bychom to... já právě nevím, ty se mě ptala na něco, čemu nerozumím. A teď se mě ptáš, jak si to mám vysvětlit. Já tomu fakt jako nerozumím. Skladný to je. A ještě další věc, jako na výrobu toaletního papíru nepotřebujete žádnou... No, není v tom něco freudovského? To možná, to je možný, ale jako papír ti vyrobí každá vesnice toaletní. To nejde asi o papír, ale o ten čistý zadek, ne? To si může člověk udělat sprchou, že jo? A bude to mimochodem hygieničtější a nebo novinama, teď přece jako... No, ale na to už lidi zapomněli. Dobře, ale proč, jako máslo by ti nikdo nenahradil, jo? Nebo těch věcí, nebo plenky, proč nedošly plenky, nebo něco, hřebeny, mohlo dojít úplně jako všechno. Já bych jako toaletní papír, a taky mimochodem taky docházel za komunistů toaletní papír, jo, to je taková jako konstanta docházení, je toaletní papír, který, říkám, docházel i za komunismu a museli jsme si utírat zadky takovým, já nevím, jestli si to pamatuješ, takový voskovej papír, to byl takový jako balíček takovýho voskovýho papíru, který podle mě jako nedělal nic, kromě toho, že šíleně bolel. A no nic, jenom jsem ti chtěl říct, že jsem nepochopil ten toaletní papír. To byla skvělá soutěžní otázka pro naše diváky. Ježko, zrovna jsem chtěl něco vážnějšího. Já jsem se chtěl zeptat na smysl vesmíru, života a vůbec. A teď to schodíme na toaletní papír. To bude lepší. Ale tam na druhou stranu víme výsledek, když to u toho toaletního papíru nevíme, viď? Jaký je současný film nebo seriál? Protože ty hodně těžíš z toho, pane Prstena. Ano, ano, ano. A tu symboliku. Jaký současný film nebo seriál je jako stejně bohatý Hele, já používám tu mytologii od Gilgameše přes biblický Mojžíš, Adam, Eva. Miluju tyhle ty příběhy a jenom říkám, že ty naše Narnie a Tolkieny a Matrix a Hvězdní války, čímž tě zároveň vyjmenovávám, a Vetřelci do jistý míry. Jsou filmy, které se... Avengers to už tak teda neumím, musím říct. A nebo třeba Black Mirror, jestli to znáš, bych hrozně rád doporučil. Nedívejte se na první díl první sezóny. Ale jo. Ne. Nikdy se nedívejte na první, a už vůbec ne na začátku. To je pro hodně otrlý. No, ale je to, jako to bys doporučil jako první díl Black Mirror. Určitě, to je skvělý. To je tak skvělá metafora. Ale první díl, kdy to vůbec není reprezentativní. Já jsem se skoro nedokoukal, jako to bylo na mě tak ostrý. Prase je prase. No, neříkej to.
No nic, ale já za to neručím, kdyby se něco divákům stalo, tak je to na tobě, já vám první díl jako úředně zakazuju a nedoporučuju a není ani podstatný podle mě. To je jedno. Takže tyhle filmy. Neviděl jsi náhodou seriál Raised by Wolves? Raised by Wolves mě zklamalo. Tě zklamal. Dobře, tak já... První dva díly byly skvělý, my jsme se na to s bratrem a se synem dívali, my se to zhltli. Uh-huh. Co je hrozně hezký, je Mandalorian. Uh-huh. Na Disney. Jo, to jsou nový Hvězdní války a já jsem Hvězdní války jako dítě miloval, můj syn to má taky šíleně rád. A jsem hrozně zklamaný těma novejma sequelama, který ani jeden z nich mě moc nenadchnul, protože ani jeden z nich nemá tu vůni nebo ten patos, tu atmosféru těch Hvězdných válek, mm-hmm. dětského světa, kde všechno je možný, mm-hmm. ale musí se o to bojovat. A ten Mandalorian to má. A to je fakt jako... Podívám se. Ale chtěla jsem se tě zeptat na... Protože mě nesklamal Raised by Wolves. Mně se to líbilo. A Ridley Scott tam vede debatu na dva díly. Určitě se vzpomeneš o tom, proč lidi začali jíst zvířata, proč začali zabíjet zvířata. A myslím si, že v tom aktuálním světě, kdy řešíme koronavirus a proč přišel, je to docela jako celkem aktuální téma. Nemyslíš si to? Hele, mě na tom Raised by Wolves štvala kamera, mě tam štvaly kostýmy, mě tam štval casting, mě tam štvaly ty dialogy, mě tam štvaly ty roboti, mě tam štval ten, jak se jmenuje ten hlavní, jak to říká, mother. Takže žádný postala. Přesah do etiky a filozofie To jo. Ale mě hrozně moc bavily první dva díly a poslední, ale ty prostřední, musím říct, že mi splývají do jednoho scénaristicky to spíš. Jinak ta myšlenka a ta filozofie zatím je skvělá, ale neutáhl bych na tom svýho, nebo vlastně jsem svýho syna na tom utáhl. Ale je to, ten prostředek mi přišel takový trochu dutý. American Gods je podobná, same story, jestli znáš American Gods od Neila Gaimana. Taky první tři díly skvělý, poslední díl bezvadný, uprostřed je to takový jako zaměnitelný, což asi je hold jako vlastnost. Dobrý seriál ti doporučuju The Preacher, to tady vůbec nikdo nezná. To jsem viděla. Ty jsi to viděla? Mm-hmm. Aha. Já jsem seriálový maniak, no tak já počkej, jsem tak se seznamujeme až teď, my jsme si potykali až dneska, kromě toho jednou, co jsem ti tyknul, teda očividně bez dovolení na Václaváku před kolika lety. No to už je hodně let. Další zajímavé téma, který se teď v seriálech řeší, zvlášť v seriálech pro mládež, je transgender tematika. Myslíš si, že to je téma, který nám vlastně Hollywood diktuje, anebo jenom reflektuje to, co ve společnosti tak nějak koluje to téma. Hele. Třeba jestli jsi viděl seriál Devs od Hulu, skvělej, tak tam je postava, o který nevíš dokonce, jestli to je kluk nebo holka. A nikdo se jí na to neptá, vůbec se to tam neřeší. Jenom ty jako divák si říkáš, to prdele, tak je to kluk nebo holka. A je spousta jako seriálu pro puberťáky. Neříkej, no teď asi ne, nic, jsem chtěl komentovat to tvoje do prdele. Jo, a nebudu, ale. Jo, na to si budeš muset zrovna zvyknout. Musím, ano, a dávat pozor, ale nic, jako prdele je zrovna věc, na kterou se dávat pozor. Paradoxně nemusíš, no. Jsem si vlastně přirozený i nepřirozený, jako přirozený přírodně to není. Nebylo by možné, aby takhle, jako to, tak, ale jako zase je to přírodní, že se to děje v přírodě. A já si myslím, že... Nemyslím, že to, že se o tom točí. Já ti rozumím, ale jako na to, abych ti byl schopný odpovědět na tu otázku, se musím sám se nejdřív zeptat, co je teda jako přirozený, co je normální a co je nenormální. Tak normální třeba ve společnosti, kde jsou všichni černovlasí, tak je tam být normální a já bych tam vypadal nenormálně. Lidi by mi říkali, že mám nenormální barvu vlasů, že mám a že jsem nenormální. Čímž by možná nutně nemuseli říct, že jsem jako horší nebo lepší, ale že jsem prostě mimo normu, mimo průměr. A toto leta ta skupina je. A já si myslím, že po těch letech jakoby útlaku, kdy si museli zažívat to, co si zažívali, a to je teda mimochodem můj názor i na genderové otázky, že by se prostě měla udělat negativní diskriminace na několik let, dočasná. Jo, takže jestliže byl průměr tady a tyhle ty skupiny byly opovrhované, ať už to byly ženy, nebo třeba i děti, nebo transgender lidi, nebo homosexuálové, nebo další jako sexuální úchylky. A jo, protože to zase člověk odchylky, musí být spravedlivý, nebo odchylky, no tak třeba zoofile už bych řekl, že je úchylka, jo, nebo nekrofilie, to už bych neřekl. Nebo řekla bys odchylka u nekrofilie. No to už je deviace. Tak, jo, vidíš. Takže jako někde tam nějaký to jako musíme udělat. Společnost, která je tohle... Tlustou čáru. Tlustou, tak, přesně tak.
Ale u těch lidí, u kterých to považujeme za nenormální, ale nikoli v negativně nenormální, co se třeba teď děje s homosexualitou. Jo? Prostě homosexualita dneska už není odchylka, nebo teda jakoby je to odchylka, ale není to úchylka. Jo? Jakože to, že to je mimo průměr, tak to je prostě normální. To znamená, že to jakoby není normální v této společnosti, ale není to, je to odchylka, není to úchylka. Jo? Že, a teď najednou si myslím, že ty homosexuál dokonce mám pocit, že si užívají, doufám, že to cítím správně, takovou jako nadprůměrnou dávku lásky nebo přijetí nebo energie, protože se o nich říkají hrozně hezký věci a to se prostě stává málo kdy. Jo. To se třeba říká o Čechách, když já takhle studuji, jako lítám po světě, tak se mi často jako stává, že jako o České republice si lidi fakt říkají jako mnoho hezkých věcí. A ještě se vrátíme k té otázce? K té otázce. Takže si myslím, že to do jistý míry reflektuje. A tím reflektováním to pochopitelně amplifikuje. Jo? A jako není problém to občas přehnat. Jo? To prostě, když hledáme nějakou novou normu, řekněme, tak to prostě občas se to přežene tady, občas se to přežene tamhle. Pojďme si jako o těch věcech povídat. Nikdo si nemyslím, že těm lidem chce zlo, na rozdíl od ještě třeba před možná 50 stolety, nebo před stolety určitě. Já jsem chtěl pro cizince zlo, pro někdo, kdo vypadal jinak, někdo, kdo měl jinou víru než já, tak pro ty lidi bych typicky, ty taky, bychom chtěli zlo. A pro homosexuály zřejmě taky. Dneska jim nikdo zlo nechce. Fakt si nemyslím, že jakoby nikdo někdy mohl jako uvažovat o tom, že bychom je zavírali nebo dělali něco, co se jim dělo v minulosti. A teď se vlastně podle mě hledají tyhle lidi, společně teda hledáme s těmi lidmi, jejich nový místo, nebo no, asi úplně nový místo ve společnosti, aniž by museli předstírat nutně, že jsou jako my. Jo? Ale to hledání je oboustranný. My jako taky nevíme jako úplně, jo? Já když mám večírek a přijde mi tam pár, který je třeba transgender, tak jako já se můžu snažit stokrát, že je to úplně normální a v pohodě a za 50 let to podle mě bude úplně normální. Nebo jako, nevím, před 50 let, kdyby mi přišel na večeři Černoch nebo Černoška, tak bych taky, všichni by se tvářili, že všechno je normální, ale museli bychom se tvářit, že všechno je normální, by všechno normální bylo. Teď už je to úplně běžný, teď ani neškytnete. Ale u nějakých, jakoby řekněme, tak taky jsou to věci, které se člověk musí naučit kolem nich chodit. Nebo když někomu umře. Tak taky jsou témata, o kterých jsou citliví, o kterých se teprve oba naučíme časem mluvit, nebo já nevím, jo, prostě citlivý věci, o tom prostě, a tady to je věc, která je sexuální, takže to je samo o sobě tabu, pak je to věc, která je genderová, to máte druhý tabu, nebo máš druhý tabu, a třetí věc, že to je excesivně inovativní, dramaticky nový téma, na který jako nemáme moc dobrý metody, jak si o nich povídat. Platónův dialog, sympozion, to je takový jeden nejznámější dialog o lásce. A to je fakt jako krásný chvalospěv, nebo debata o lásce, jak ten muž a žena kdysi byli spolu a pak v Tiamas popisují, jak se to rozdělí, jak jeden hledá toho druhého. Je to fakt jako breku krásný, dokud na konci nezjistíš, že celou dobu Platón tam měl jako na stehinku nějakého 7letého kluka, který s ním normálně jako obcoval. A tam to měl zase naopak. Nevím, jestli to víš. No, 7letýho nevím, ale ta pedarastie tam byla populární od nějaké puberty. Jenom pedarastie. No, protože přesně, oni mohli s těma nevím, pobočníkama. Byl sociální jako jakýsi. Oni je vychovávali, krmili a taky s nima normálně obcovali, ale v momentě, kdy tomu klukovi narostlo ochlupení, tak už ne. Ale takže to mě úplně naopak, jako to máme třeba dneska, jo, nemusím se dál tady dobře, pojďme zdržovat. K příjemnějším tématům. A teď já se musím teda zeptat, co z toho je přirozený, jestli to, co, jak to máme my, že prostě na děti se nešahá, anebo jak to měli Řekové, že se šahá právě jenom na děti, jo. Mně pochopitelně přijde o hodně přirozenější to, co tady máme my. No, ale kdybych žil před 2000 lety v Řecku, tak by mi zase přišlo tady to hrozně divný. A to mě právě baví na studii filozofie, historie a teda vůbec. Že bych byl úplně stejný, kdybych žil, nebo z největší pravděpodobností by byl úplně stejný jako oni, kdybych tam žil. Ty na Instagramu sleduješ? Ne. Papeže Františka? Ne. Nesleduješ? Ne, já na Instagramu nesleduju skoro nikoho, já totiž jako ani nevím. No, já vím, že ho mám, mě to spravuje nějaká kamarádka nebo kolegyně. Tak to, aha. No já jsem myslela, že jsi v obraze, co říká papež František. Ne, tak mi řekni, co říká. Před rokem mluvil o takzvaném ekologickém hříchu. Ontologický hřích. Hřích. Ekologický. Jo, ekologický, aha. Za který jsou podle něj často zodpovědné korporace. Měl by podle tebe Bůh trestat ne. ekologické hříšníky? Ne.
Bůh jako už potrestal všechny právě jako v Kristu. To je celý smysl křesťanství, že jako Bůh už jako si tu zlobu, kterou jako si na nás vygeneroval, a to se dělo hodně větší, horší věci, typu nacistický tábory, typu vyhlazování minorit v Číně nebo v Evropě. Že ekologické hříšníky, to je slabá káva. Ne, všichni hříšníci jsou pro něj příliš silná káva na to, aby jako byl schopný ten hřích tolerovat. Nicméně, jestli správně čtu nový zákon, nebo je to vlastně celý smysl křesťanství, že Bůh je nespravedlivý. Ale pozitivně nespravedlivý. Jo? A my máme pocit, že nespravedlnost je něco, co je negativního, ale nespravedlnost může být pozitivní. To, když ty mi dáš k Vánocům dárek, já nevím, co bys mi mohla dát, nějaký třeba nový monokolo, který stojí 120 tisíc, tak bych to, mě to přišlo, že to je nespravedlivý, že to je moc. Jo, to je mimochodem, to... se ptala, jako my, když si dáme dárek, tak si všimním, co se děje. Jo? Já ti řeknu, hele, tady máš dárek. A ty řekneš, je, to je skvělý, brejle, ty jsem zrovna chtěla. A já řeknu, ale prosím tě, to nic není, to jako don't mention it, Rion, it's nothing, ale za málo, říkáme. Takže my tu nespravedlnost jako podkopáme zuby, no nic. Takže my jsme Bůh, strašně pokrytečtí. Bůh je nespravedlivý v pozitivním slova smyslu, protože podle křesťanství potrestal spravedlivýho a odpustil nespravedlivý. Já bych se ráda ještě dostala k té ekologii. Ano. Mě právě vložila do role Boha, tak se nediv, že jsem se rozpovídal. Před pár měsíci jsem viděla film, který se v českém překladu jmenuje Zoufalství a naděje. V angličtině se to jmenuje First Reformed. A tam je scéna, je to mimochodem strašně skvělý film, jeden z asi z nejsilnějších filmů, který jsem za poslední dobu viděla. A tam je scéna, kdy muž přijde za knězem, jeho manželka je těhotná, a on se ptá toho kněze, je to zároveň ekologický aktivista, který on nechce, aby se jeho dítě narodilo, a ptá se kněze, říká, že když se můj syn narodí a za 30 let se mě zeptá, co ty si, otče, udělal s tím, abych já se teď netrápil na této planetě. Co ty si udělal před těmi 30 lety? Třeba mu postavil internet? No, proň, pojdej. A je to hrozně hezká komorní scéna a já od té doby, kdy jsem ten film viděla, já se sama sebe ptám, co já svým dětem odpovím za 30 let, co já jsem udělala v roce 2020, aby oni se nepotýkali s tou klimatickou krizi, katastrofou, s tím, co se bude dít, s tím, co předpovídají. A co jsi dělala s tím, že během tvého života umírali děti hladem? Nebo byly znásilňovaný ženy, nebo prodávaný do otroctví, nebo lidem byly sekaný ruce? To ti, rozumíš? No ale já jsem se s tím nepotýkala. No, já ale, jsem se s tím nepotýkala. No, já no se ale ty potýkám. Taky jako nezny, ty jenom používáš elektriku a kupuješ si mobily, které vyráběly děti, které byly podvyživený. Stejně jako já. A já s tebou souhlasím, že si, nebo já nevím, až se nás děti zeptají, jak je možné, že jsme jedli zvířata. No třeba se to vyvine tak, že za 50 let se ta etika posune, že nebudeme jíst zvířata. To dává přece smysl. Jo. Já nejím zvířata. No vidíš. Ale tak já nevím, nějaký jiný hřích, na kterým se podílíš, to je jedno, jo? Třeba já... No podílím se právě na tom hříchu, no. Na tom, jak říká papež, ten ekologický hřích. Hřích ekologický, jasně, já jako si myslím, že s tím jako my musíme něco dělat, ale ta všenáprava věcí lidských, já bych prostě začal tím Je pro tebe ten... Já si myslím, že promiň, já ti odpovím líp, sorry. Na tom se můžeme podílet jenom institucionálně. My jsme zdědili Českou republiku, která byla zhuntovaná, takže tohle můžeš odpovědět svý dceři. My jsme vyčistili během naší generace komunismem zašpiněnou ekonomiku a zemi. My tady teď jsme vysázeli, máme tady lesnatější republiku, než jsme kdy měli za mnoha, mnoha, mnoha desetiletí. Tohle můžeš odpovědět svojí dceři. My jsme vyčistili, naše generace vyčistila, už vyčistila, abych se neopakoval. A začali jsme o tom mluvit. My jsme první generace, která si vůbec uvědomila, že ten ekologický problém existuje. A je dobře, že s ním mluvíme a pracujeme na něj a posuneme to o kousek dál. Ale zase bych byl jako nerad, aby tyhle ekologická ideologie nebo ekologická vlna, která je mi sympatická a jsem rád, že tady je, zastínila, že jsou tady podle mě jako i větší problémy. Například? I větší problémy. Například třeba jako to prodávání bílého masa, otroctví, který do dneška bohužel funguje, to, že si tady Rusko obsadí Ukrajinu, protože prostě, jo, to jsou věci, a my se musíme podívat na všech těchhle z těch věcech. A myslím si, že
že je naší povinností na každý frontě něco s tím udělat. A třeba s tou ekologií, já si myslím, že jestli nějaká generace může mít čistý svědomí, tak je to naše, protože my se to opravdu převzali v České republice v hrozném stavu a na ekonomické náklady jsme si tu přírodu opravdu vyčistili. Jestli je to hotový, není, ale jestli jsme udělali kus práce, udělali. No jo, ale nemůžeš tu ekologii brát jako lokálně, že jo? Ekologie nemá hranice. Česká republika hranice má, ale ekologie hranice nemá. No to rozumím. No tak dobře, tak hele, jestli vyhraje Biden, jakože to vypadá, že vyhraje, já se podívám na přímý přenos, protože ještě před chvíli mu chyběly nějakých 6 hlasů nebo 5. Tak první, co se udělá, je pravděpodobně se podepíše Pařížská dohoda. Spojený státy, jak jistě víš, byla jediná země, která ten svůj podpis z toho stáhla. V momentě, kdy podepíšeme Pařížskou dohodu, tak můžeš svý dceři říct, my jsme se o toho postarali v České republice a navíc jsem fandila a postovala jsem na Twitteru nebo na Instagramu. Memečka jsem posílala, jak jsem pro Bidena. Přesně, že jak chceš pro Bidena. Takže tady tím si tomu jako do jistý míry jako ze své pozice pomohla, byť tady v Čechách to asi nic jako neudělá. Nicméně i ti se pomohla tím, že se třeba víc Čechů na toho Bidena těší, než by se těšilo bez tebe. Já se totiž, Tomáši, obávám, že ty to tak jako zlehčuješ, ale ta generace, která je nebo třeba puberťáci, to téma nezlehčujou. Ty to berou hrozně vážně. Já to ale nezlehčuju. Já jsem ti řekl dva dobrý důvody, v čem jsme nemusíme stydět, že žijeme v této době vůči ekologii. První z nich je, že jsme vyčistili Českou republiku na lokální scéně a pak se mě ptala na globální scéně. Na globální scéně a Česká republika to podepsala mimochodem, tu Pařížskou dohodu a Evropská unie taky, takže my jsme toho součástí, z našich daní to jde a zároveň fandíme každý svým způsobem Bidenovi, který to taky podepíše. Takže co si myslíš o Grétě? Greta je extrémně sympatická a zajímavá osobnost, která vlastně získala hlas. Všimni si, že ona třeba nemá hlasovací hlas. Ona ještě není 18, že ona nemůže hlasovat. A přesto má větší hlas politicky, než my dva dohromady a možná než celá Česká republika dohromady. A o tomhle tom je ten náš současný stav, že i dítě dokáže si pozvednout hlas takovým způsobem, že poslouchá celý svět. Ať už si o ní myslíš, co chceš, mě třeba osobně sympatická. Ale i Trump uznal, Trumpa předběhla jakožto osobnost roku v Timesech, že jo? A i Trump jako se podíval, oh, so I was beaten by a girl and 16-year-old, well, good for her, nebo něco takového řekl, jo? Že to vlastně jako uznal, na Trumpa celkem jako pokorně. A je to teda žena. Je to symbol čeho? Je to symbol toho, že dítě může měnit svět. Souhlasím. Právě proto jsem zmínila tu generaci těch současných puberťáků, který to budou muset změnit. Jo, a teď si vím, že třeba ta nordická kultura nám světu dala několik moderních novinek. První věc je ekologie, to je opravdu jako severský téma. Finsko, Dánsko, Švédsko, Norsko, tohle to jakoby jedou. A vlastně tím oplodnili celý svět. To je jedno téma. Druhý téma je gender. To je taky vlastně téma, který začalo v těch jakoby nordických zemích a zase se to jako etablovalo a rozšířilo po celém světě. Třetí z nich je Greta, což můžeme brát jako podmnožinu toho té ekologie. A pak ještě jedno téma, který se stalo evropským. Ekologie, gender a ještě něco. Proč si my nemůžeme říct něco takového jako Česká republika, třeba lidský práva, jo? Aby Česká republika dosáhla toho, aby když se mě někdo bude ptát, můj syn, co si udělal s tím, že tamhle Turkové vybírají Kurdy a děje se tam genocida, tak já můžu říct skrze Českou republiku, která mě v těchto jako věcech reprezentuje a zastupuje, jsme se zasadili skrze Havla o to a to a to a to. A já jsem hrozně rád, že každý z nás má prostě jinou zodpovědnost. Jsou lidi, kterým leží na srdci ekologie, jsou lidi, kteří leží na srdci znásilňování žen a prodej bílého masa. Jsou lidi, kterým leží na srdci nevyrovnanost fiskálních veřejných financí, protože já si třeba myslím, že na to může naši západní civilizace zařvat, že zařveme na to ekologie, neekologie, tak zařveme na to, že prostě implodujeme svým vlastním dluhem. Každý má nějaké svoje poslání, který na tady tom světě musí plnit. A ekologie, jedna z nich, je velice výrazná, je nová a je to zajímavý téma a já tomu hrozně fandím. Myslím si, že by to pochopitelně mělo mít přednost před ekonomií. Dokonce si nemyslím, že tam je jako trade-off. Jo, nemyslím si, že ekologicky čistý země jsou zároveň chudý. Jak to tady kdysi tvrdil, myslím, že Zeman nebo někdo že abychom jako kvůli té ekologii neudusili naši ekonomiku.
nebo kvůli, jo, tak jako Dánsko vám připadá, jako, že má udušenou ekonomiku, nebo Finsko, nebo Skandinávie, nebo Švýcarsko, to jsou jako udušené, na rozdíl třeba od zemí, které na tu ekologii kašlou. Už i Čína se dává pozor na ekologii. Je tam socialismus. Cože? Je to socialismus, Norsko. Sociální kapitalismus. Ale jako ne některak radikálně odlišnější než ve zbytku Evropy, možná s výjimkou Velké Británie, ale to jsou jenom stupně, tam jako není, tam mají sice trošku vyšší zdanění, ne o moc, ale ta společnost funguje jako velice dobře. Já neříkám, že by to fungovalo tady, ale pro ty Dány ten dánský systém funguje celkem dobře, i když oni to tak nevnímají. Ty jsi žil ve Finsku a Dánsku, když jsi byl dítě? Jo. A říkal jsi někdy, že jsi chodil do třídy s běžencema? V Dánsku, no. Co dá puberťákovi tato zkušenost? Ale to bylo hrozně skvělý, protože já jsem to pochopitelně nepochopil na začátku. Já jsem si myslel, že to je skvělý. A my jsme chodili do takové speciální třídy, která byla trošku jako mimo, takový hezký baráček, mimo tu hlavní školu. A já jsem tam chodil se Somálcema, s Kurdama, s Turkama, Etiopie. Tam byli kamarádi a myslím, že z Alžírska tam byl jeden kamarád nebo z Tunisku, ne, teď nevím. No prostě tak jako opravdu všeho chuť z celý země. Mě bylo tenkrát 16 a já jsem přišel do té první týden se nic nedělal, jsme se jako seznamovali. To jsem se naučil jako mluvit i bez jazyku, protože tam opravdu některý ty Kurdi z Turecka neuměli ani slovo anglicky, ani slovo dánsky. Já neuměl zase kurdsky a ani slovo dánsky, takže jsme se normálně fakt jako povídali rukama, nohama. A normálně jsme jako byli schopni udržovat konverzaci a byli jsme kamarádi a byli jsme, to bylo zajímavé, jak se člověk jako naučí komunikovat nebo si vytvoří nějakou vlastní řeč. No a druhý týden jsem dostal jako sešit, takový ten velký, a byly tam trošku jako silnější, jako větší řádky a uprostřed toho řádku byla taková jako tenká vodící linka. Říkal, co se bude dít. No a přijde teda jako učitel a že dneska teda budem psát Ačko. A já říkám, jak psát jako Ačko, jak myslíte? No, jako budeme dělat jako A. No, takže napsal na tabuli A a že máme takhle, v 16 letech, že máme takhle jako dělat to Ačko celou stránku. Ano, a teď já si pamatuju, že a teď najednou se jako rozlíneš, víš, že jsem od tamto z té díry, mě najednou přišlo, kde jsem to skončil. Nedostaneš. A že mě budou učit číst a psát. Takže já jsem si tam vzpomínám, že jako mi tak jako najednou, když mi to jako začalo všechno bortit ten svět, větu, kterou bych nepřál, kdybych měl nějakýmu nepříteli, tak bych mu ji nepřál. But I can read and write. Já jsem jako přečet, několik knížek. Hodně knížek jsem si... No dobrý, tak jo, piš Ačka. Takže já jsem tam psal Ačka, klesly mi to, jako padaly mi slzy a říkal jsem si to, jak já se odsaď dostanu. Já jsem opravdu byl v 16 letech učen číst a psát. A nebyl způsob, jak z toho uniknout, protože všechny ostatní školy, kam jsem se mohl přihlásil, byly tak drahý, že měsíční stipendium bylo vyšší než tátův plat. Takže tam, jako, i když nám dali 30% slevu, tak jako to nešlo. No, takže teď jsem tam byl asi rok a půl. Byl to jako, rok poušť mýho života. Já jsem opravdu jako nikdo se se mnou nebavil, protože jsem byl divnej z východní Evropy. To mi tenkrát nedošlo, že by se na nás někdo mohl dívat z patra, ale jako to šlo. Nikdo se mnou moc nebavil. A když, tak to bylo jako zdvořilostní a já jsem měl fakt pocit, že jsem na poušti a to jsem hodně času trávil sám ze sebou a přitom tady v Praze jsem se jako rozjížděl tady kavárny v 16 letech a vinárny a začali jsme s kamarádami jako chodit do města a do kina, já jsem jako začal žít a pak jsem byl přestěhovaný do toho Dánska, že to bylo jako poušť pro mě. No a pak se to najednou jako během snad jednoho, dvou dní všechno zlomilo, měl jsem pocit, že do toho vlítnul nějaký jako pro ateistu bych to popsal jako energie, pro mě bylo najednou zřejmé, že jsem byl vyveden z pouště a začal pro mě krásný život. A naštěstí jsem se velkým zázrakem, díky bohu, dostal na britskou prestižní školu, která ale byla tak prestižní, že trvalo lidem, nebo takhle, když se někdo narodil, tak už se tam zapsali, nebo rodiče ho tam zapsali, nebo jí. Ale byla zadarmo, nebo byla jako symbolická to školní a byla to nejlepší škola v Dánsku. A já jsem se tam dostal díky tomu, že potřebovali někoho, kdo bude hrát Shakespeareově Kupci Benátským Graciána. A já jsem zrovna jako jim nějak padnul pod ruku. Já jsem ještě pořádně ani neměl anglicky, takže já jsem si toho Shakespeare musel nadatit na spaměť. A koupil jsem si český překlad, abych jako rozuměl, co vůbec říkám. Pamatuju si to do dneška. To byl Shakespeare, který mě zachránil. Tak dej nějakou scénku.
Life is but a stage where every man must play his part, and mine is sad one. I do know of people who are only therefore reputed wise for saying nothing, when I'm very sure if they should open their mouth, it would damn their brother's ears. Why should a man whose blood is warm within sit like his grandsire, cut an alabaster, sleep when he wakes, or creep into Jordis by being peevish? Oh my Antonio, do not believe those who... A tak dále, a tak dále. Jsem dojata, bravo. 16 let, role Graciana z Kupce, děkuju, kupce Benátského. Vidíš, no, já si tyhle si věci... Protože to byl opravdu, to byl zázrak. To byl fakt zázrak, já jsem byl fakt na dně společnosti a musel jsem se z ní vyhrabat. A díky bohu jsem se z ní vyhrabal a teprve v Dánsku jsem se naučil učit. Najednou jsem začal vážit, jak jsem chodil do školy, kde mě učili sčítat v 16 letech a rýsovat 2x plus 7, což jsem uměl už 12 let, nebo 12, od 12 let, díky skvělému českému školství. Tak jsem najednou zjistil, že po půl roku, kdy mi, tak jsem se začal učit sám a začal jsem se čít sám, začal jsem se vážit toho, když někdo něco naučí. A tam se podle mě se mi hrozně proměnil charakter právě díky té poušti. Moje věta, všechny labutě jsou bílé, vychází z toho, že každou novou labuť, kterou vidím, je bílá, tak to neznamená, že všechny labutě jsou bílé. No já to, že vnímám pozitiva, neříkám, že je to pozitivní věc. Já bych si to pochopitelně nepřál, nebo nepřeju si to. Nevymyslel jsem to, přísahám, že jsem žádný laboratoři, žádný vir nerozmnožoval. Ale když už se nám to děje, tak se snažím dívat na ty pozitivní stránky. Tenhle rok byl hrozný, tady se staly prostě fakt jako šílené věci. Jak mě osobně, nebo jak v mém životě, tak v celé společnosti. Když umělá inteligence bude součástí našich životů, nahradí vlastně tu iracionalitu za něco, co je víc racionální, jak se změní trh, jak se změní burza, jak se změní ekonomie? Si myslím, že je taková novinka, že vlastně se rozdělila i světová intelektuální elita. Jo, že tady máme neoliberály a máme tady konzervativce. A ty jsi fanoušek jak nových ateistů, Sam Harris, Dawkins, tak i fanoušek třeba Jordana Petersona. Ty se zařazuješ do jaký skupiny? Jdeme na anketu. Yeah. Yuval Harari nebo Jordan Peterson? Boba. Ideálně. Jak rozpoznat burana? Že bourá. Sám sebe, zejména. A ostatní. Kdo je hrdina naší doby? Hrdina naší doby je člověk, který dokáže ovládat sám sebe. Je Elon Musk symbolem pokroku? Ano. Nejlepší lidská vlastnost? Lidskost. A laskavost. Láskavost. Laskání. No. Nejhorší lidská vlastnost? Nejhorší lidská vlastnost je malost, zaprděnost. Bible je symbolická literatura nebo popis historických událostí? Pro Karkulku byl ten vlk taky skutečný. Jak rozumíš pojmu krása spasí svět? Rozumím tomu tak, že jistá jaksi elegance ducha a krása myšlení může nám přispět k tomu, že se budeme na svět dívat jako na spasitelný. Hezky. Jsou děti zodpovědné za hříchy svých rodičů? Ne, ale jsou jima ovlivněny. Čím se liší člověk od primátu? Že se dokážeme podívat na vesmír a říct wow, like that's pretty cool. Společnost nebo jedinec? Jedinec ve společnosti je teprve jedincem. Kdyby si rozdělil lidi do dvou skupin? Tak lidi, kteří rozdělili lidi do dvou skupin a ty, kteří to nedělají. Což je zároveň vtip, teda pochopitelně. Poprava Ježíše Krista byla demokratická? Byla plánovaná od začátku Ježíšova narození podle křesťanství. A asi byla demokratická, ano. Žijeme ve spravedlivé společnosti? Ne. Proč? Protože jsme sami nespravedliví. Co bys změnil na fungování světa? Fundamentálně ty brďo, jako fyzikálního nic, biologického asi taky nic, a lidského světa...
To je hrozně těžká otázka pro někoho, který jakoby se celý život tady s tou otázkou zabýval. Abychom ho dokázali brát jako s veškerou vážností, za kterou bereme hry. V čem je smysl života? Smysl života je ve zvyšování komplexity a zároveň, abychom, protože čím je systém komplexnější, tak tím má tu amplitudu. Jo? Není možné vzít tón, který je jenom nahoře amplitudní. Ten tón se dělá amplitudou nahoru i dolů. Ale my musíme tu komplexitu zvyšovat, i tu amplitudu, ale snažit se zůstávat na té dobré straně. A teď můžeš mi to říct, abych to pochopila? Ne. Dobro a komplexita. Děkuji, Tomáši, za rozhovor. My nechceme triviální dobro, my chceme komplexní dobro. Děkuju moc, to bylo fakt jako skvělý. Chceme toho hodně. A já ti přinesu příště odpověď na to, jak změnit svět. Jo? Tohle se mi fakt nepovedlo. Na dobrou otázku potřebuji víc času na rozmyšlenou. Děkuju moc. Tak, Tomáši, máme soutěž. Máme tentokrát dárek od nás, ne od hosta, což je káva od této skvělé kavárny Miners. A my jsme vymysleli vlastně dva soutěžní úkoly. Jo, ano, tady to, rozumím, přesně. Řekni ty. Já řeknu první. Mě zajímá, proč se vykoupil toaletní papír. Je, ty jsi žurnář. Takže proč se bojíme mluvit o výše svým mzdy, protože já jsem to nevysvětlil dost dobře. Myslím si, že ne. Ano, tak, a to je druhý soutěžní úkol. Druhý soutěžní úkol je, proč je pro nás výše líp to vysvětlit, než jsem to vysvětlil já. Uh-huh. A můj soutěžní úkol je... Proč vždycky dochází toaletní papír? Proč vždycky, když je krize, dochází toaletní papír? Ale všude na světě. Jo, za všech režimů. Přesně tak. Dejte prosím hashtag soutěž, aby se mi to pak dobře četlo a vyberu teda nejlepší komentář. Nejzajímavější, nejvtipnější, nejnápaditější. Nejhlubší. A nejhlubší samozřejmě. A pošlu vám krabičku s kávou. Děkuju. Jo, a já k tomu přidávám knížku, jestli teda někdo má zájem, tak ke kafe dostane knížku, kterou právě občas, kdyby byla úplně nejhůř, tak může použít právě jako substitut onoho toaletního papíru, který mu zápětí dojde. A tu knížku pošleš ty, nebo mi tu pošlu předáš? Tobě, nebo ti předám. A já ji pošlu přes zásilkovnu. S kávou. Tak to dopadlo úplně nejlíp. No, vidíš.